Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS, po nějaké té době u dalšího DCS World livestreamu, tentokrát pouze a jen na Twitch, protože na Twitch se už další dobu zase nepodařilo udělat livestream, tak jsem se rozhodl, že dneska teda udělám tento stream pouze a jen na Twitch, aby to divákům z Twitche nebylo líto, že streamy reálně fungují jenom když streamuju na YouTube. A restreamovací mašina se stále snaží nějak vyřešit, aby mě fungovala, i když se streamuje na ostro a nejenom při testování, proto aby mohla předávat streamy jak pro YouTube, tak pro Twitch. No, v tuhle tu chvíli možná si ještě říkáte, Majko, máš nějaké divné vlásky? Ano, víte, dneska jsem měl takový skvělý zážitek. Řekl jsem si, je horko, mohl bych se ostříhat, mohl bych ještě zkrátit svůj vlas. Tak jsem si vzal holíčí věc, jak se tomu říká, strojek na vlasy prostě, a dokázal jsem udělat tohle a pak se pravděpodobně horkem rozbil. Prostě to udělal a chcíplo to. Takže mám na hlavě oholeno toto a trošku jsem to nůžkama spravil a vypadá to velmi, velmi zajímavě. Jsem rád, že jsem si neudělal nějaký pruh na hlavě a podobně, i když nebylo jsem k tomu chvíličku daleko, ale jo. Takže takovéhle skvělé věci dneska jsem zažíval a doufám, že dneska z večer tady u DCSka budu už pouze relaxovat a nebudu si chtít trát zbylé vlasy z hlavy za to, co se bude dít. Mimochodem, dneska na DCS World zrovna 24.7. vyšel patch, který do hry přidal pár nových feature, opravil zase řadu bugů, hlavně na F15, přidal další různé právě věci na ní a tak dále. Opravil i pár věcí na F16, ze kterou dneska budou létat, například ten bug s GBU 38, když je házíte přes TGPčko někam, tak padají i o 15 metrů jinam, jste označili kvůli bugu. Nicméně dneska my létáme bez aplikace tohohle patche, takže na tom předchozím, jak za chvilku uvidíte, a to z čistého, jednoduchého, prachsprostého důvodu, že náš CGS server ještě nebyl aktualizován na ten nový patch a chtěli jsme si zalítat a nechtěli jsme čekat, až to celý proběhne, takže dneska ještě lítám na ty starší verzi, která ještě nevyšla. Jinak na pozadí nám tady teďka krásně hrál Hellmarsh, teďka bude od tadyhle milého Franka Krempači hrát ještě Collide Machine a potom spousta dalších soundtracků, takže ty asi nechám běžet na pozadí. No a teď už se asi nebudeme ničím zdržovat a můžeme, řekl bych, asi skočit přímo do té hry, ať jdeme něco prostě dělat. Tak, já budu doufat, že po technické stránce dneska nebudu sabotován. Budu s některými možná spoluhráči, co jsou teďka na serveru, komunikovat přes SRS-ko a budu vzpomínat sakra, jak se to F16 létá, protože jsem nějakou tu dobu nelétal. Tak, pojďme se nejdřív podívat, v jakém stavu je náš úžasný to server. Tak, vypneme si věci, co na mapě teďka aktuálně my nebudeme potřebovat. Tohle si naopak zobrazíme, tohle si zobrazíme. A Maverick. Se tady koukám, snaží neskamarádit s SA3, což mu asi úplně nevíde. Tak, s Maverickem si asi na SRSku teďka nepopovídám. To jsem to chytil zajímavě, ale jeho Maverick letí a vypadá to, že možná i trefí, pozor na něj, jestli ho něco nezestřelí. No a je to tady v podstatě v takové té zase úvodní rozehráté fázi, my už jsme to jednou dohráli tu mapu, že už jsme to měli obsazený až pocať. Co já nejvíc pamatuju, že už jsme utočili vlastně tadyhle na tyhle ty oblasti, ale koukám, že už se to teda mezi tím dohrálo a jsme se na začátku, protože proč ne, hele, Maverick dopadá. Kráče Maverick, jo, trefí, to je odpalovač, prázdný bohužel, nebo na něm byla střela, myslím, že tam byl jenom ten nosič. Anyway, trefil. Mě zajímalo, jestli když už se respawnul do nového letadla, jestli mu to přičte skóre pro to nový letadlo, jestli ten skript s tím počítá. Že když se hráč respawne, to mě zajímalo, jestli tohle je ošetřený. Anyway, Maverick, vystřelil Maverick a zhynul, děsivé. Tak, potom lítá tady ještě někdo další, pojďme se podívat. Blocker je tady v Hornetu, ok, s ním možná přes SRS-ko budu komunikovat. Tauri je tady, ten nevím, jestli používá SRS-ko. Tauri ještě koukám, se chystá na vzlet. Jinak koukám, že má dva harmy. Ano, dělá předletovou přípravu, koukám. Dva harmy a jednak armrámy, samé armrámy, kromě M9 dvou na křídlech. Ok. Tak proč ne? Tak to bude kladničko, nic nahlas, to umíme.
Tak, dobrý. A já bych mohl teda usednout do svého stroje a jít taky dělat něco užitečného. No, jelikož vím, že JDMy jsou teďka rozbitý na tomhle peči, tak JDMy asi dneska moc nosit nebudem, protože nepotřebuje hádit někam, kam reálně nedopadnou. Tak, myslím, že začneme rovnou tím, že si zavřeme kokpit. Tak. OK, a pojďme, no, teďka vlastně nemůžu se, když jsem zavřel kokpit, dovolat na ground crew. Takže nebudeme se zdržovat předlotovými různými procedurami, rovnou to prostě nakopnem. Nebudeme se tady ničím příliš zbytečně zdržovati. Tak zapneme všechno, co je potřeba, tohle ještě zapínat raději nebudu, to by se mohlo potenciálně rozbít. Server ještě není aktualizovaný, hrajeme na původní verzi, už jsem tady o tom mluvil. Protože spousta lidí ještě patch neměla, takže jsme to nechali na té původní verzi. Tak. Dobrý. Taky mě překvapilo, že když jsem se teďka, že jo, před 10 minutama připojil na tenhle server, že ještě strašně moc lidí má tu starou verzi, nebo že hodně jakoby serverů běží na starý verzi a hodně lidí jsem tam viděl. Tak nevím, jestli ta nová verze třeba nemá nějaký bug, kdo ví. Tak. To vypadá skoro nadějně. Ještě si pamatuju, jak se to startuje. OK, tak dáme si store heading, jo, ale mohli bychom si dát brzdu, že jo, ať něco se nám nepodělá. A NS ať už nabíhá. Co bychom si ještě mohli zapnout? Tohle. Target, jo, tohle až se to na mě nandá, to nemusíme zapínat předem. Co se to ještě dělalo s tím letadlem? Mnoho věcí, které jsem chtěl určitě zapomenout. Tohle zapnem potom. A trojku jsme si dali, protože rozhodně budeme těžcí, budeme tlustí. Počkej, co dělá tohle například? Aha, počkej, jo, okej. Musí, teďka dobrý, teďka bude jaká ta fáze, Mike si zase vzpomíná na to, jak se to ovládá. OK, to je tenhle switch. Počkej, jak jsem ovládal, jo, takhle. Tak si, jo, vypadá správně. Tohle si dáme na bright, protože je den. Brzdící kanál si dáme třeba dva, protože kdo by chtěl mít jedničku, když můžete mít dvojku. Přepneme už na normální tlak. Jo, mohli bychom si zkontrolovat, jaký je tlak, když už jsme u toho, než se nám doběhne kalibrace. 29,88. Takže dáme to tam. Přesně. Tak, dobrý. Close enough. Umělý horizont. Tak a budeme tam mít desítku. It's ready now, yay! Tak. Gucci. Teďka už by mě měli všechno slyšet, protože rádia jsou on. On připomíná, že taky had bychom si mohli zapnout. Kdo by nechtěl mít v letadle hada, že jo? Had to je nejlepší přítel pilota. Kamarád. Do deště i do slunečních dnů. Jsem viděl překvapivě málo mímů, tyjo, na hada jako zvíře a piloty jetu. Tak, co my si dneska vezmeme teda za výzbroj, když na tomhle té verzi ještě byly ty GPU 38 rozbitý. Asi udělám nějaký vlastní loadout. Že bychom pro začátek vzali klastry, anebo že bychom spíš pro začátek vzali Mavericky. Mavericky jsem moc netahal, vlastně většinou když jsem tahal Mavericky, tak se nějak rozbil stream nebo crashlo něco, vypl internet a podobné průsery. Takže, co kdybychom opravdu vzali Mavericky loadout? Koukám, že tady nejsou úplně ty, co bych chtěl loadouty, ale vezmeme to bez přídavek, tady vezmeme harmy, protože harmy se definitivně budou hodit, rušička ne, vezmeme palivo. Targeting pod definitivně chceme, aha. Budeme balancovat váhu. Vezmeme ještě jeden amrám. A tyjo, vezmeme čtyři, jak by se mělo, aby se neopalovala výškovka, anebo vezmeme jenom... Nebo vezmeme šest a budeme to prdět. Vezmem 6, pravděpodobně ani neodpálím všechny a umřu. Ale co už. Vezmeme to na prasáka. Tak.
OK. A tohle můžeme asi v tom nechat. Nebo se armor piercing. Armor piercing zase není dobrý proti pěchotě, že jo? To bych jí musel trefit úplně napřímo. Tohle je prostě lepší na ty měkčí cíle, no trošku, otázka je. A necháme tam ten default. Tak, budeme samozřejmě lítat za tlapičky. Tak, správně. Máme tlapičky na sobě. Tak, tlapičky jsou existující, to je nejdůležitější. Update bylo před 3 hodinama, hodně lidí to ještě nemělo šanci udělat, no. Ale právě že no, na serverech bylo docela živo, jsem si říkal, nejmáme. Tak, my ještě teda jdeme na původním patchi právě. Tak. Cool, cool. No. Jo, co bych ještě měl udělat, je nastavit si ty frekvence. Tak, my jsme se domluvili, že 24900 bude naše frekvence pro SRS-ko, I guess. Takže počkat, já musím jenom zjistit, jak se používalo SRS-ko. Na mě nakládají věci. Nebo že já se rozhoupávám. To musím zjistit opravdu, počkat. Tohle je to správný rádio, OK. OK. A to funguje? Jo, blokre, je to dobré, mluvil jsem já jsem promačkával vysílačku, abych zjistil, jestli volám na správný. Tak, my jsem tady. Jak se máš, jak se vede, jak je to ve vzduchu? Jo, slyším tě asi za 3, ale trošku jsem pochopil. Dobře, dokud nepřátelé utíkej, je to dobré, já beru mu 2 harmy, který po něčem plesknu a potom mám 6 mavriků, kterým budu útočit na něco na zemi. Vzadě, kdyby po mně něco šlo, tak mi to řekni, protože budu primárně zalezlej v Air to Ground a koukat do té GPčka, jo? Tak, cool, komunikaci mám. Výborně, tak potom můžeš spektátit, než se zase nastartuješ, aby něco začalo sníst mě. Tak. Jsem ty nepřátelé odhalil, oni nás chtějí, oni nás nechtějí sestřelit, oni nás chtějí sníst, je to děsivější, než by někdo si mohl myslet. Anyway, počkat, co jsem to chtěl, jo, teďka, dobrý, další, jo, věci, co jsem ještě neudělal. Tohle se doporučuje zapnout. Jammer nemám, takže to neřeším, tohle dá mi na, zatím standby, jednička. Máme radši 2, ať to vyhodí rychlejš tu dávku. Tohle. A to vypadá, že je bez duchu. A to vypadá, že taky. Není nějak přesvícený. Takže kalibrace tohodle. Takže list 0 R sequence 0. Tak. Takže. By to byl Taurik, kdo šel na vzlet? Ne. Bože, moje přesnost. A dobrý, se trackingem je zase dokonalá, koukám. Počkej, teďka jak to pot... Jo, musím dát... Jo, tohle. Dobrý. Tak. Tohle už můžu, jo, posunout. Ale v pořádku. Tak, nice, takže... Helmet mám display, jo, vydá, když už máme, když už mluvíme o helmet mám display. Tohle, yes. Bor, výborně M9, tak, teď se budeme kamarádi, teďka je nejdůležitější, si uvědomit, ta M9, ne, dobře, ta M9 je tady, takže až půjdu po nepříteli střílet, tak by měl být ideálně přede mnou, vpravo ode mě, když bude vlevo, tak ta M9 nemusí přes vlastní můj čumák letadla vidět na nepřítele. Takže na to si musím trošku dávat majzla. Tak, jo a tady si ještě přidáme HSD. Protože jsem absolutně týpek, který nedokáže udržet přehled o tom, kde jsem, takže potřebuji HSD pořád. Co jsem to ještě chtěl, nevíte? Ještě něco jsem si většinou nastavoval takhle před vzletem. Na to počká, na to přijdem za vzlet. He, na to přijdem, až budeme v bojové oblasti, až bude pozdě. To je můj způsob, jak to dělat. Fajn. A IFF jsem zapomněl zapnout. To se většinou doporučuje. A heat probe, i když... Úplně nevypadá, ale dobře. Tak. Vyhřívání pitotky.
Tak, externí nádrž se podíváme, máme v ní věci, jo, sedačka je zajištěná. Osy vám zapnu, FPSka vám zapnu a můžeme se vydat do akce, ať už je to cokoliv. Tak, jaká má frekvence? 1, 2, 1. OK, tak, 1, 2, 1, 0, 0, enter. Tak, teďka nám hrajou dokonce soundtracky ze Zaklínače jedničky. Zesílo. Teprve to letadlo vůbec slyšet. UHF, ne, jak si VHF. Tak, VHF, ATC, ANAPA, request startup, no výborně. A to taky žádáme brzo. Dobrý se se mnou bavit. Ona se se mnou baví. Ty kráso, má ATCčko se se mnou baví hned na začátku, ty jo. Skoro nezvykle. Jo, a já ještě budu muset borsightnout ty Mavericky vlastně, aby jinak bude hrozná i oserie zaměřovat. Dobrý, to si ještě musím taky připomenout. Tak. Takže odsaď máme? A jak ty odsaď? Protože tady se mi na ten NASAM bude daleko lépe zaměřovat, než na ty hawky, co jsou za sebou. Ty jsou víc vedle sebe. ATC máš smůlu, pojedu doprava, jednak je to blíž a jednak budu moc lépe borsightnout Mavericky. Tak. Dobrý, tak jsem si pokecal s ATC, abych následně ignoroval, co mi říkají. Jo, počkat, tohle není 15, tyjo, tady nemusím dávat tolik plynu, aby se to rozjelo. Ok. Toho Master Caution si všímat nebudem, všechno je naprosto pod kontrolou. Jo, hnou svět steering. Dobrý, já si vzpomínám, jak se to ovládá. Dobrý. Je tu F-16, už mám relativně pod kůží. Problém je vždycky, když začnu lítat Harrier, protože nečekaně. Jak bych vám to řekl? Byste vůbec nečekali, takový Harrier má úplně jinou logiku ovládání v mnoha věcech. A byť já jsem se snažil samozřejmě ty letadla nakýbindovat co nejvíc stejně, jako, že jo, protože, hele, já mám A10-kovou plynovku a mám ale F-16-kovej styk, že jo, ten mám stejný. Takže, když jsem se na A10-kovou plynovku snažil nakýbindovat F-16, tak mi nějak jsem si s tím pohrál, aby to dávalo smysl, aby to bylo praktický. A potom, když jsem to sami chtěl aplikovat na Harrier, tak ono se to moc nedá, protože Harrier vlastně má méně funkcí, ale zase má kopec jiných funkcí. On sice Harrier nemá ovládání radaru, dobře, ale má zase buď targeting pod a potom má ještě ten senzor v čumáku. A následně má ale ovládání prostě, že jo, těch trysek. Má, já nevím, funkci pro hotstartování motoru. Má prostě pro nouzové vyhazování kapaliny, když potřebujete vypustit vodu. Jo, prostě ještě navíc oproti vypouštění třeba paliva nouzovýmu. Prostě ono se to nezdá, ten Harrier má se takových úplně jiných blbostí, co to 16, který potom někam potřebujete dát. A ono se na to potom něčím kryje, co na té 16, nebo třeba když lítám tu F-15C zatím, že jo, než budu lítat to přidané Ečko pořádně, jo, tak jako je to problém. Že teďka já v poslední době lítám a hlavně furt se snažím udržovat v tu 16 v povědomí, protože v tom už jsem relativně dobrý. Tady už jako i když se dostanu do nějakého krizového momentu, kdy vysloveně něco podělám a musím fakt rychle reagovat, tak v té 16 už mám v té svalové paměti to ovládání dostatečně, abych z toho byl schopen vybruslit. Ale v Harrieru ani náhodou, protože prostě to ovládání je zase úplně jiný a než člověku docvakne, kde má co pomačka, tak to prostě jsou ty drahocený vteřiny a potom chcípnete. No a potom, když nedej bože sednu do 16, tak potom zase taky pár hodin lítání jsem neschopnej, protože se mi to seplete s tím Harrierem. A hlavně ono přepínání těch displejů a podobných kravinek na tom je úplně co jiný. Tak já popojedu takhle všem, tady bych nemusel ty rotičky nikomu zavazet. Tak a než lítnem, tak musíme borsightnout Mavericky. Tak, brzda. Ok, Mavericky. Dobře, takže Master Arm Simulate. Jak jsem se dozvěděl, má se zase dávat Ground and Jettison Enable. Slyšel jsem, že normálně v reálu se tohle dělat nemá, nenašel jsem to dokonce ani v tom líknutým manuálu ke F-16 reálný, ale DSS-ku, možná i IRL, kdo ví, se to tady prostě dělá takhle. Takže to dáme. Teďka půjdeme do Air to Ground.
Jo, ty Mavericky bychom ještě mohli pustit, co? A TGPčko bychom mohli zapnout. Jo, to jsou ty věci, co jsem zapomněl. Jo, takže teďka budeme čekat, až Mavericky naběhnou. To jsem sakra mohl udělat na to, jak jsem se rozjel, no čo už. Mě vadí. TGPčko se rozjede, to budeme taky potřebovat. A... To by taky někdo mohl říct v chatu, že jsem si ty Mavericky zapomněl zapnout. Ne, nikdo to nepsal, tak. To je nejlepší, vy nadat v chatu, než si zkontrolujete, jestli to fakt někdo nenapsal. Vidíte, ale dneska mi to vyšlo. Dneska všechno zatím jde naprosto skvěle. Jo, já budu mezi tím dál kontrolovat, jestli všechno je v cajku, ale vypadá to, že... To AF, no dobrý, to uděláme před startem. Já nezapomenu, vůbec nezapomenu zapnout AFFko, to je... To je naprosto v pořádku, kyslík máme. No, můžeme si dát už Link 16. FCR. Co je FCR reálně? Test nepotřebujeme. FCR taky je nám v DCSku v podstatě k ničemu. Tady bych si dal spíš TGP, které zatím taky není najeté. Tak. Co teďka hraje za soundtrack? Ale Diablo 3. Reaper of Souls. Nápadně. Zesílíme. Tak. Počkej, standby, R2... Jo, ještě není. Ještě není dojetej. Dobrý, co ty Mavericky? To, že tady svítí ready, to znamená, že jsou ready, nebo že ještě... Počkejte, jsem zblbnutý. Já myslím, že to ready má zmizet. Ale tam je tam nějaký standby, ne? Ty, já už si nepamatuju. Ah, dobrý, to najelo. Cool. Ale potenc... Ne, ještě nabíhaj. Jo, takže když tady je ready, tak nejsou ready, tak teprv budou. To naprosto dává smysl totiž, jo. No. Jo, tak my mezi tím, než Mavericky ještě se rozhodnou rozjet, já doufám, že fakt nejdou, ale kdyby jeli, tak už tady... Ne, jsou s tím, no nejdou, nejdou selectou. Tak, se podíváme, na co vlastně dneska budeme útočit. Máme tady toho docela vela. Maverick aktuálně útočí na zónu Bravo, kde je hromada cílů, které by se Maverickama definitivně dala vyřídit. Hlavně tady ta strela. Něva, ty už nemá radar, to je dobrý, dokud nepřiletí helikoptéra, neopraví to. Ale to jsou naštěstí radaroví Něví a ne ty IR-kový. Je tady Igla, pěšchota. Tady Oilfields už jsou naše, další možnost, na co zaútočit, je tady dole Novorossiysk, který však má asi plně funkční protiletadlo, ano. Plně funkční protiletadlo, ale tam bych mohl hodit harmy. Problém je, že tady jsou Tungusky a Tungusky jsou velmi dobře schopný těma kanónama ty pomalu letící Mavericky sestřelit. Co na to říci, je to prosté, tam nepoletím s Maverickama, protože... To bych musel třeba poslat dva Mavericky proti jedné Tungusce, možná a i tak by možná se střelila oba. Tak co nosí Maverick za výzbroj? Kromě toho, že nosí Mavericky. APKVS Hydry koukám. Rušičku, targeting pod a M9ky, ok. A dvě cluster bomby to vypadá. Uí, tohle budu dělat taky, až mi to najede. Tu, to bohle to vedle, nice. Až to najelo, dobrý. Tak. Dobrý, teď zase si vzpomenou na to, jak se to dělalo. Takže... Počkej. Takže, tyhle ty propriety vlevo vpravo už mám nastavený. Teď, my potřebujeme soj. Tak. Jo, počkat, a potřebujeme tady ještě... Ježiš, no to teď není vůbec vidět, ale... Je tady to, jo, tady přepneme na pre. Tak, to je důležitý, mít pre tady. Jo, ano, aby to bylo synchronizovaný s targeting podem. Tak, to je to, co tam potřebujeme dostat totiž. OK. Tak a teď... Tam... Jo, to světla. Ano, ale tamhle je ten nasám. Tamhle je další, dobrý. Takže na tenhle ten nasám my teďka můžeme...
zaměřit ten Maverick, my s trochou štěstí tam půjdou ty nalevo i napravo. Teďka máme vybraný stanici 3, takže nalevo, aby tam měla bez problému vidět. Tak a teďka já to vyberu jako target point. Mělo být ok, teď. My si to trošku přiblížíme, tamhle vidíme pana Nassama, ne úplně ideálně, ale vidíme. Je malinko vlevo, ne moc, dobře, děkuji, moc citlivý. Tak. A zkusíme, ne, nevidí, ok, zkusíme, tam je ten plot, tyhle, to možná kvůli tomu nepůjde, no tak využijem ty světlomety, když tak na tý runway, no. Proč je to tak citlivý, tahle osa na ty Mavericky? Že je to o tolik jiný než ten targeting pod. A, dobrý. Tak, teďka s trochou štěstí to loklo skutečně ten Nassama není nic za ním, tyjo. Dobrý. Tak, a máme borsightnutý, že teďka to vidí, že to je tohle, OK. Teď to undesignatenem. Tak. Teď nevím, jestli tohle mám undesignatout a udělat znova, teoreticky možná, radši udělám. Udělám chybu. Možná se to může nechat a rovnou tady přejít na ten druhý. Tak a teďka tenhle ten vidíme tady. A tyhle, teď si nejsem jistý, jestli to loklo ten plot nebo ten nasmoj, to je blbej kontrast. A já zkusím. No teda jako se mi vždycky v minulosti spíš oplatilo zaměřit vršek toho vozidla. Ale co by to tam jinýho zaměřilo, než ten Nassam, to musí zaměřovat ten Nassam. Tam není žádný plot ani strom, který by to loklo omylem za ním. Kontrastu pixelů. Malinko. No, budem doufat, že je to close enough. Dobrý, tak. Při nejhorším, když se budu někam dívat targeting podem a řeknu, aby tam se lokl Maverick, tak se lokne o pár metrů jinam. Tohle už je docela dobrý, bych řekl. Tak, tohle můžeme undesignatenout, tohle můžeme undesignatenout a úplně vyresetovat do výchozí pozice. A můžeme jít teoreticky zabíjat. Tak. Takže zpátky do navigačního, tohle máme zpátky off, tohle off, tak, musím tam ještě nějaký palivo v centrálce, no něco málo, jo, no. Dobrý, tak a jdeme na start, to znamená, že tohle, IFF, sedačka, já jsem říkal, že tady ještě vlevo něco mám pomačkat. Tohle. A teď jsem definitivně něco zapomněl, ale ta jistě nebude důležitý. Tak. Dobrý. Tak, nikdo na vzlet ani na přistání nejde. Pro jak to vím, protože jdu já, protože tak to funguje, že? To musí fungovat. Tak. Ale IFF-ko jsem zapl a sedačku jsem armnul. Jo, už nic jsem nezapnul. Tak, proti opatření. Uj, ujíždí. Jo, najednou jsem ready to... Oh, výborně. Dokonce mi... Hele, ATC zjistilo, že na mnou nemá kontrolu, tak mi dokonce povolilo vzlet. Tyjo, to se mi líbí. Zjistili, že hej, my mu stejně nemůžeme říkat, co má dělat, tak mu to prostě schválíme. Tak. Dobrý. Zasunutý podvozek. Nabíráme rychlost a výšku. Tak, letadlo se chová v rámci očekávaných parametrů. Jo. Tak, Beňo máme. A můžeme jít na to. Dobrý, tak jsem si pamatoval, jak se borsightují Mavericky. Jo, když už jsme u těch Mavericků vlastně. Ho. Celá šestka už mi nemá rá... What the fuck? Už mě chce všechno zabít na téhle mapě, jen co jsem vzletěl. MiG 31? Takže můj. Já už jsem říkal tady si před streamem, že tyjo, díky DCSku se zase kapela MiG 21 stane slavnou, ale... Tyjo, tady jde rovnou MiG 31, wow! Wow, ten letí rychle, OK. Wow, tento s tou R33 na Mavericka myslí docela vážně. Ty kráso. Ten se s ním úplně fakt neštve.
Krásu, no, tyjo, jsi tady ve 35 tisících odpálil tu R33, která ještě má 2000 uzlů, ale ztrácí rychle. Tyjo, ale... Tady to, ale možná toho Maverika už nedožene, už má jenom 1400 uzlů, on teda jenom má desítka, ale... Nesmí odpálit, a už letí na ně, Amram! Yes, já se tady mezi tím stoupám, doufám, že mě se nebude chtít zabít. No, pozor. Ty vole, to dropnul, Dobrý. Tento předpokládám už ne... Jo, ten si katapultoval, dobrý. OK, to bylo velmi akční. A Maverick to přežil. Tak, bloker, dobrá práce. Dobrý, a co já teda teďka tady? No, tak budu asi útočit taky na Bravo. To znamená Bravo. Bravo je waypoint 4. Tak, takže jak se nastalo waypointy, takhle jo, dobrý. Ještě se podívám do R2R, co bych tady změnil. V R2R režimu asi v podstatě nic, jenom vypneme tady zase položky, co mě nezajímají. Mě tady zbytečně nermoutí město. I... Počkejme, mi teďka třeba R2 ground, jo, dobrý, tak jsem to dělal. Takže... Jo, máme vybraný Steel Point 4, výborně. Uj, stoupáme. Stoupáme. A možná až trošku moc akční aktuálně. No, Maverickama nejsem úplně jako nejagilnější, ale do těch 20 tisíc bych aspoň mohl jako dostoupat z dobrou stranu. Tak, začneme pomaličku točit pravou a mi 31 další, bože. Se to nelíbí, už nás tady chce zabít tolik MIGů 31. Tak, jinak Maverick zdrhnul, takže aspoň se teďka nebudeme muset s ním domlouvat, na jaký cíle budu útočit. Oj, ten MiG-31 mě chce zabít! Shit. Protože já, když se dostanu do vzduchu, tak mě hned chce něco zabít. Že? Mě to střelu odpálil tak pozdě, jak doufám. No jo, já půluju. Ale ta 33 pravděpodobně za mnou též. Spálím všechno palivo tady teďka při úplných manévrech. Zlý mik. Ale možná už po mě nejde. Poslední slova před smrtí? No nevidím ho na HSD. Možná mu někdo ublížil. No vypadá to, že bloker se střelil toho druhého, co? A ta R33 je... semi-aktivní střela, nebo? Ta má vlastní radar, ne? Ale nemám jí na airbergu, že bych byl v tak špatným úhlu. No budeme doufat, že ne. Špatný úhel, heh! To přichází v úvahu. Začne pomalu zvedat. Budeme doufat, že mi nesplešne. Bloker ani nevylé. Jo. Takové akce hned na začátku. To si nezasloužil, to je, ale trošičku stlumíme to RVR-ko, protože už jako slyším to relativně krátce a už mě to štve. Počkej, teda je to ta hlasitost. No tady tret. No trošku. Já tohle je. Tohle je lepší, tohle je lepší. No dobrý, no tak zase v klidu. Air to ground, jo. Tak, weapon jasně, ale my teďka nechceme zhodit ty harmy. Tak, power on. No, a řekněme, že prostě, ať se to nekomplikuje, před odletem jsme dostali intel, kde jsou zlý věci jsou samozřejmě na Krymsku, kde mají radary. Krymsk je waypoint 1, 7. Ano, výborně se to pamatuju. 7, to znamená, že tam prostě pošleme na nějaký zlý radary harmy. Tak koukám, že zlý radary, tady je SA6 a SA3. OK, SA6, SA3. Tak si pojďme nastavit na POS.
EOM tam můžeme nechat. Tohle je teda sedmička. Tak a chceme SO3, SA6. Dobrý, tak je tam prostě plivnem. Budeme se tvářit, že všechno jak má být. Tak, holoaktivní. Počkej, to je tak, že to je Fox jednička furt jenom, jo? Aha. To je docela blbý, jo. Pro ten MiG-31, to je. Tak on je to interceptor, on úplně neočekává, že po něm bude opětovat palbu na tu vzdálenost, ale stejně. OK, blokre, tak když tak mi hláš, kdyby se nějaká MiG-21 ke mně chtěla dostat, já teďka na Krimsk hodím ty dva harmy a jdu útočit na tu zónu Bravo. Dobrá. R37 je až, že jo, teda jak píše tady Dran Viper, aktivní střela. No. Asi jo, no, což tady MiG-31 v DCSku nenosí tuhle tu modernější verzi, která se používá, že jo, dodnes tady. Jsou právě ty verze, které se už nepoužívají, aby Ruská federace s tím neměla problém. Teď vím, že se jí ty vývojáři DCS to ještě nevykašlali, ale vzhledem k tomu, že původní vývojáři DCS byli všichni Rusové, tak chápu, že úplně nechtěli, když byli v Rusku doma, aby měli s tím počít. Dobrý, takže ty harmy už by tam měly doletět, ale já si myslím, že my máme ještě potenciálně chvíli času letět rovně a nabídat výšku a potenciálně ještě těm harmům dát vyšší rychlost při dopadu. Takže takovou chvilku ještě poletíme. Zůstalo něco v té centrálce? Nezůstalo. Do koho by to překvapilo, že? Tak, zahodíme centrální nádrž. Posloužila nám dobře, ale je čas se s ní rozloučit. Tady vyhodíme na nějaký pole, aspoň po ora. Tak. Já, detail. Prosím, Master Arm, OK? Tak. Pápa. Ne, to jistě nedopadne až do té vesnice, to by byla velká smůla. Spadne, či předpokládám, někde tady, po těchto míst. I když... Tady ta aerodynamika těch zahozených věcí je divná, protože oni prostě rotujou kolem osy a padají dolů, že jo, tady prostě je to dělaný zjednodušeně ten model. Myslím, že v reálu, kdyby se hodila, tak by, že jo, padala nějak tu aerodynamickým tvarem a měla by jistou balistiku, ale tady to padá tak vtipně, no. Pane bože, Mavericka hodí MiG-21, asi bych mu měl pomoct, co? Ale já mám air-to-ground výzbroj do pytle, ale tam se tím je v pohodě. On dělá, že tam není, MiG-21 o něm neví, i když, no, tahle docela tuší. Ale už by jako tady mohly naše hawky začít něco jako hawkovat, tuším. Možná už jsou dostřelou, no. Ale jako moc zatím netvářej, hawky. Haló? Hawky? Ne. Obsluha šla na sváču, tak hawky nic dělat nebudu. Anyway, já už bych měl poslat ty harmy, aspoň, teda se odlehčím. Tak. Jo, počkat, ale ještě. Tak, jeden. Tak. Magnum. Magnum. Tak, mě ta SA6 nemá ráda, koukám. Smíškovýho autopilota. To jsou ty MiG-21 teda. Dělá ta protiletová obrana s nima něco? Ne. Nezájem. Tyve, já se nebudu bojovat s MiG-21, protože má na sobě 6 Mavericků. No dobře, no, tak. Budu, no. Počkej, mám ale. Tak, to je rada. To je čumák mírně aj z dolů. A hledáme... nízko. OK, jsou tam. Já jsem teďka chtěl dívat, jak dopadnou moje harmy, já bych teďka nechtěl, no dobrý.
Vypadá to, že se trikuju. Okay. Vypadá dá close enough hit. A ten druhý. To byl taky hit. A ne úplně. Škoda. Tak, nic. A můj radar se rozhodl, že věci, co tam sice jsou, ale ne dost dobře, aby je viděl. Můžu jít do toho vzdálenějšího? Jo. Tak, AFF. Nic, nehlásí se. OK. Takže protidatadlová obrana se taky nehlásí, takže musíme udělat to, proč tady jsme. Jenom ti dám AFF chance, dobrý, nic. Je nízko hrozně, takže ten Amram po něj musím poslat relativně nakrátko. Tak si nevyzdoří ten druhý MiG-21 a já budu mít potíže. Dobrý, ale on vlastně nemá jak zjistit, že na něj letí ten Amram, takže můžeme pálit Fox 3. Skočíme malinko vle. Teda kromě toho, kdyby viděl ten odpal, ale no. Zatím to úplně nevypadá. Wow, ale ztratil ho můj radar, výborně, on ho nočnul, co? Ale byl to hit. A ten druhý už je zničený. Jej! Já jsem ho sundal, tady padá. Ten druhý nevím, co ho zničilo. Možná nějaký týpek ze Stingrem vyšel prostě tady hlátil z kantýny a řekl si, hele, letadlo. Já úplně vidím ty týpky na té věži. Ty air traffic kontroléři, jak úplně, jak bože, proč se protiletadlová obrana jste lítá, lítají nám tady nepřátelský MiG-21. Úplně vidím, jak tam prostě na té věži jenom, já už na to nemám, otevře tam tu skřínku poslední záchrany, vytáhne ten Stinger a já se o to postaram. Tak nějak si to představuju a tak to jistě bylo. Tak, dobrý, takže na pravém křídle máme M9 a Amram, a tady už máme jenom Amram a to. Dobře, až budeme střílet Maverick, budu ho prvně chtít vystřelit z pravého křídla. Maverick, jo. Air to ground. Děkuji, ten spaceship cool, ale jezdí zase dáme, tak. A to jsou ze vzduchu zlý věci. To znamená, teďka chceme zase waypoint 4. Jo, a já jsem měl nějakou klavesou zkratku na tohle. Jo, tak doprava, CN. Tak, teďka by se měl targeting pod podívat. Já si jenom ještě rychle kouknu. Tohle je jasně. Tohle jsem dal příště na přímo ještě. Blokr opravdu. OK, rozumím. Tak kdyby si viděl, že na mě něco letí, tak mi to když tak předej. Já teďka zase jdu na Air to Ground, snad už se zbavím těch Mavericků. Tak, tady je vidět, že teda ten MiG-21 nakonec sundal Avenger, ten Stinger. Ten Stinger jsem měl pravdu, ale vypálnej se Avenger. Nicméně, jsou nějaký dva další banditi a ne úplně daleko, tyhle. Na 1.1.5, 39 námořních mil, 16 tisících, 2 MiG 21. Jo, koukám na ně, mám je na datalinku. Jako mám přesně dva Amramy na ně, ale potom budu na M9 a jako M9 na self-defense jako dobrý, ale ne ideální. Vypnu ty vnější světla, aspoň neblikám jak vánoční stromeček. Jo. No ale oni aspoň o mě nebudou vědět do poslední chvíle zase, tak asi to... Tak, pan radar. Pan radar by je mohl najít na dva bary. Má rozsahu a už tady jsou. A mám je v RVS-ku. Co bych je lekl v TVS režimu? To už jsem nějakou dobu neskoušel. Okej, proč mi nejdou boxnout oba?
Je protože, teďka, ježišmarja, už jsem to se zapomněl, jak oni jsou ty režimy. Ono vlastně teď v TVS režimu, když já ho mám jenom s, ale počkej, dám ještě z AFF, ale ten druhý zmizel, mimochodem to taky není dobrý. Ale když ho takhle vyberu, tak to ještě není odpal, to musím dát takhle, OK, a teďka kde je ten druhý? Jo, dobrý, takže tam už tam popapnu, dobrý, tak teďka vyberu druhýho. Aha, nevyberu. Nejde selectnout druhý. OK. Boxnu druhýho. V tomhle se už dá odpalovat v tomhle režimu? Já myslel, že to je jenom takovej ten... Jo, aha, jo, jasně, už to chápu. Dobrý, ještě jsou 18. Měla tě na forsáž, ale... Myslím si, že už to jako hodně dostřelil, ale... Oni vzhledem k tomu, co mají na výběr za zbraně, tak jsou na tom mnohem hůř, takže... Střelíme po tom vzdálenějším. Fox 3. A teď potom vedoucí. Fox 3. Tak, a jsme bez Fox trojkových střel. A trošku štěstí, MiG-21 jsou teďka fakt jako proti mě v nevýhodě, takže se budeme moc kochat tím, co se stane. Jestli se stane něco špatného, tak se naštu. Tak, první střela proletí kolem něho, a ne potom druhý, ježiš, oni oba stočili, ale o, ale nenočnou to. Bum. Jeden to dostal. A střela trekuje, nenočnul. Je to dobré. Skvělý bál. Bum, dobrý. Absolutně neměl dost energie. Tak a já vlítám do protiletadlový obrany tady. Jsem pryč, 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 pryč. Jo, SA3 už mě nemá ráda. A i taky ne. SA3 jsou docela shit střely na tuhle výšku už. Že by zase poslední slavná svrlova před smrtí? Uvidíme. Oni stříleli jen úplně na max range, tak snad to budu dobrý, jo. Ale s těma Maverickama já jsem strašně pomalý. Mě to chce sníst? Kdy mě zbavili mého utrpení konečně? To nechal línej sklesat, nechci ztrásit výšku, protože bych asi měl potřeba spálit strašně moc paliva, abych to nastoupal. Ale když umřu, tak mi to bude jedno. Ale já fakt doufám, že tomuhle uletím. Vypadá, že jo. Kdyby mě to mělo trefit, tak by mě to trefilo. Já si myslím, že jsem v pohodě. Jo, ta střela už je dávno trash. Dokonce už asi explodovala předčasně, protože bylo jasný o tomu operátorovi u toho, že už mě trefit nemůže. Kdybych pokračoval v tom kurzu, tak by mě to trefilo, ale když jsem začal manévrovat, tak to bylo bez šance. Tak, kolik máme Béňa? Tyhle 5200 liber, no. A to jsme ještě nadpávali jedinýho Méva. Ale máme co? Dva sestřely? Tři? Tři sestřely. To je tak prostě, když pilot, který byl v podstatě připravený na air to ground misi, si dá prostě tyhle tři sestřely jen tak náhodně. Takový to, o, co jste šel dělat, ničit pozemní cíle, a co se stalo, stal jsem se leteckým mesem. Takový to, co vybombardoval jste letiště z mnoho hangáry, ani ne. Tak. OK. Tak zpět k tomu, co jsem původně chtěl dělat. Mimochodem, ale k tomu je ta F-16 prostě super, jo, to je přesně ta výhoda, proč dneska všechna letadla se dělají jako multirol v podstatě, protože takže to letadlo je schopný sestřelovat jiný věci, nebo se aspoň proti ním aktivně nějak jako bránit a zároveň provádět ty mise pro ničení nepřátelských radarů, jejich vyhledávání, že jo, nějakou i tu, řekněme, zpravodajskou výzvednou činnost a zároveň jsou schopný prostě předávat zase věci, že jo, na zemi, co kde jsou, označovat cíle, třeba i pro pozemní jednotky, když na to přijde, a zároveň jsou schopni ničit ty pozemní cíle, když na to přijde, jo, tak to je hrozná síla v tomhletom, no. Takže ta F-15 bude ze vším takhle jako fungovat, to bude úplně Gucci. To se všichni těšíme, protože F-15 na rozdíl od F-16 ještě unese randál munice mnohem víc než tohle, no. Ale i tak, já tu 16 mám rád, to je prostě na to, že je to taková malá jako poletucha, tak jako za všechny ty roky, co z ní udělali za smrtící stroj, prostě všestranné je úžasné. A navíc prostě na té F-16 je super to, že původně to bylo stavěné jako ten
jak se tomu říká, frontline fighter. To znamená, že ta stíhačka byla dělaná fakticky s tím duchem té obratnosti v tom základu. To znamená, že když vy zase to nemáte naložený veškerou tou těžkou municí a pilony a nosníky, tak jako zase ten stroj je velice rychle akceleruje, velice dobře dokáže manévrovat. Ta F-15 taky samozřejmě, ale F-15 je větší, těžší, takže v některých těch ohledech samozřejmě má zase nevýhodu proti 16, nicméně 16 samozřejmě má nevýhody potom jinde, i kvůli tomu, že třeba těch střelů nese méně. Nemá tak výkonný radar, obzvlášť tady v DCSku, teda to je velká nevýhoda. No, anyway, já teďka chci ničit pozemní cíle, tak. Dobrý, takže zpátky k našemu waypointu 4. Na waypointu 4 stále život, koukám. Tak, tam jsou věci, ale nás spíš zajímají ty vzdálenější, kde jsou, tamhle jsou. Tak. OK. Jsou zničený. Tohle není zničený. Takhle, takhle. No, necháme to TVčko, to je myslím líp vidět než ten termál. Oni jak nejsou nastartovaná ta vozidla k tom termálu, jako nejsou úplně se. Tak, TV. Takže počkejte, to je šilka, OK, tak začneme šilkou, ta mě zajímá ze všeho nejvíc. Přímě řečeno. Tak. Šilka, jsme ve 30 tisících, teď by mě nemuselo nic chvíli ubližovat, aspoň teda doufám. Ale jako mapičku. Tak, jinak děkuju za follow, který přišel před 6 minutama, sorry, že jsem na to nereagoval hned, ale byl jsem zabrán do popisu. Tak. Takže teďka je můj plán jednoduchý. Tamhle jsou bad guyové, na které musíme odpálit tady naše střely typu Maverick. Takže začneme stahovat plyn. Nemusíme k ním totiž přiletět machem, my potřebujeme mít dost času, aby jsme odpálili těch střel co nejvíc najednou. Tak, dáme čumák už trošičku jako jejich směrem. Ty ale proti mě zase valí nějaký jety, ale jsou daleko, tak je to v pohodě. Tak, co mě zaměřuje? SA-6! Ne, neříkejte mi, že tam opravili SA-6, ty hovada už. Odkud mě to zaměřuje? Je to SA-3? Ne, tak to mě zaměřuje z Krymsku. To už mě zaměřilo z Krymsku. A teď jsem jí tam zničil těma harmama předtím, oni už to dokázali asi opravit. To nevadí. Jo, počkáte, já mám blbou zbraň. Tohle? Ano, tak, chceme Mavericky, děkuji pěkně. Režim pre, správně. Majku, prosím tě, napravo letí M8, myslím, že by si mohl trošku poškádat. Aktuálně ne, aktuálně potřebuji se zbavit těch Mavericků. Tak, aspoň ten tank. No, výborně, tyhle. Rifle, awesome. Už mám po sobě odpal, tak, musíme zdrhat, ještě jsem odpalil víc Mavericků, ale... Nemám je ráda, SA-6. Neboli pan Kup. Ty máme taky ve výzbroji jako AČR. Sice máme na nich tak staré střely, že už nikdo neví, co se stane, když se zažehnou, jestli vůbec budou odpálitelné, ale co už. Tak tamhle to letí po mně, výborně. Les a říčka. Jo, já vím. Zničil jsem T-72, nemohli jsme se na to bohužel podívat, protože jsem byl vyrušen při své akci, ale nevadí. Dobrý, teď už mi to nesestřelit nemělo. Už jsme za kopečkem, už tam mě nemají radarový výhled. Tak, dobrý, jsme se zbavili celé jedné střely. Co se dá dělat? Tak, počkej. OK, tak už můžu, kde je ta MI8, prosím tě, od mý pozice teďka? Je tamhle to. A to je naše. 091, 13 vám hodně nikdo, jo. 091. Asi, no to už je jedno, asi budu točit vlevo nebo vpravo, ne to docela. No, jsem spíš doprava. A vzhledem k pozici nepřátel. Dobrý. 091, 13 námořních mil. OK. A někde u země velmi. Letíme velmi pohodlně. 0-8-0. 0-8-0, jo, asi už ji vidím.
Jo, zdá se, že jim mám na radaru, letí na mě hod, že? Ano. Je tam nějaký SAM site, co by mě mohlo ohrozit v cestě k ní? Nemělo by tam být nic. Roger. Jo, tady ale na to někdo dropnul něco, nebo to bylo po něčem jiném. Ne, to je po něčem jiném. No. Je to, se mohl odpalovat ty Mavericky, to je... No. To je ten mempet, no, takže to je... Ale já ji bohužel nemám jak se střelit, prostě ji chrání ta igla. Já nemám amrámy už, bohužel. Je mi líto, já tam nedostřelím, ta ona je chráněná, a kdybych vyletěl výš, abych tu střelu poslal na větší vzdálenost, tak by mě zase zaměřila ta SH8. Takže ona tam teďka opraví ten... Hlavně předejte Taurimu v té SU-25, se předpokládám, že je on, že za chvilku se na tom Bravu opraví ten search radar. Bohužel s tím nic neuděláme, no. No, teďka totiž tady přistane a opraví tady pravděpodobně ten search radar. A nebo poletí dál, to je taky varianta, to bychom byli za to rádi docela. Tak tam je Mi-24 ještě, what the fuck. Musím nějaký dívat, kam letí, mimochodem. Zatím to vypadá, že letí dál, ale ty, ty odpály už tam aspoň někom byly, no. Letí dál. Kolik je tam ta igla? Já jsem ji původně chtěl snudat kanónem, ale takhle bych po ní musel poslat tu M9, onže ona ji velmi, velmi pravděpodobně vyfléruje. Já pím. Lagigla. A teďka to ani nevidí radar, to znamená, že přistála, co? Ještě doufal, že ji chytnu, možná, ono ne. Opa. Nedá se. Nic, tak tam budeme harmovat. Harmovat, dá se. Budeme tam posílat ty Mavericky aspoň teda. Z týhle malý výšky. Víš, nemůžu. Co? Co na chvíli chytla ta MD... Jo, tady proletěla ta SU-25, že? Co jsi říkal, tyho, jsem najednou dostal tón z té M9, že něco našla, ty. Vůči. OK, takže air to ground, again. Tak, to je náš tank, ten jsme offli my, jej. Anyway. Potřebujeme najít nějaký další dobrý věci. Třeba ten kanónek, dobře, to je taky validní cíl. A dáme to, jo, v tomhletom režimu. Žitama nepřátelskýma. Co to se polepuje? Uf. Tak. Tak. Aha. Teď nevidí, jo? Nope, nevidí to. Pane Mavericku, zaměřte se na to, tak cokoliv jinýho. Uj. Yes. Rifle, aspoň něco. A už se nemá rádku. Dobrý, máme odpal. Po něčem. Zdrháme. Tak, nasíkuje krásně. To je zase až tak pro mě. Tak, co moje střela? Letí.
Co, něco trefíme? Hněva, okej. Je, ten kanon je zničený. Proto mi to nedávalo validní cíl. On vypadal na tom targeting podu z tohohle úhlu, že je funkční, ale ne tenhle zničený. OK. Šilka se tady z toho našla hýbat. Jo, šilka, oj, ta se toho nebojí. Nebo spíš ten týpek tady v SU-25 se toho nebojí. Iglu, wow, teď měl štěstí teda hoch. Ještě mu pošle jednu nebo ne? Kouká na něho. Oh, yes. Jo. Uf, štěstí došlo. To jsem se chvíli takhle, že jsem to byl já z nějakého důvodu, okej. Okay. Ty, ale jsem se odletěl taky někam, kam jsem neměl, okej. Okay. Jsem měl trošičku. Ach, chyťko, teďka se zaměřuje kup z druhé strany. No přátelé, řeknu to takhle, kdyby to někdo tady trošku vysídoval teďka, byli bychom vám velmi vděční. Kdybychom to tady potřebovali trošku zase vysídovat, minimálně na tom Krymsku. Já jsem 15, takže já... ale předám informaci. Jako já mám ještě 4 Mavericky, já tady lítám přes kopce a posílám je hold po jednom, no ale potom mě Krymsk začne mít nerád a musím se stáhnout, ale... Já se potom vrátím a se vezmu 2 harmy, ale oni to tam Krymsku moc rychle opravujou, no. Já vám to vyřídím, tam ten Krymsk tam se fakt musím dát jako hned působ, co se to vyhodl. Já rozuměl jsem za 3, vlastně jsem pochopil, dobrý. Tak. Soj. Kde je ta zóna těma? Tu slepej, o tamhle je. Aha. Tak, my chceme, kde je ta šilka hlavně, tamhle. OK, šilko. My chceme primárně. Ano, tak. Dejte tam auto. Ještě jednou. Za to loklo. Ale to je to druhý vozidlo, nevadí. Zkusíme jednou ručně. Ne, to je něco jiného do pytle. Chci tu šilku, dejte mi šilku. Ne, to je moc. No, šilka. Dobrý, stočíme to k ní přes iglu, co by se mohlo pokazit. Dobrý. Pryč. Tak. Letí po mně igla, ale mimo. A já jsem se trefil. Yes! Vlastně jsem se na to podívat, ale ofnul jsem 2 cíle definitivně. Jo, to ZSUčko a BTR-80. Nice. Pak jsem umřel. Jestli to byla igla? Mě prej zabila ta igla. A když letěla někam jinam? Viděli jste to na té mapě? Já jsem si řekl, jo dobrý, vyhodil jsem ty fléry, igla letí na, a kdyby odpálil druhou, to už by mě nedoletilo, to už jsem byl daleko. Ale já mám to... Ještě napadlo, že bych to napral do kopce, jak jsem se přepnul do té kamery, ale já jsem zapl autopilota pro stoupání. A mám ho tady, vidím switch v poloze na plynovce, že tam je. Nevím, co se stalo. Tohle bylo trapný, ale umřel jsem, dobře, tak znovu a lépe. To je tak, když se chcete kochat těma dopadama pro stream, jak ty středy lítají, no. Potom můžu podívat do tak view, co se konkrétně stalo, ale zapsalo se mi, že mi zabla igla, ale to mě mohlo napsat, to se napíše mimochodem, i když právě nezvládnete třeba řízení, tak ono to napíše, že vás vlastně zabla ta střela, co vás netrefila a ta střela způsobila to, že jste potom nezvládli řízení, ale těžko říct. Anyway, asi už nebudu raději dávat pohled do mapy v téhle situace. Tak, máme si odstartovaný letadlo, protože start už dneska jsme jednou dělali, tak nemusíme to dělat znova. Začneme aspoň někde jinde. A dobrý, vezmeme si asi stejnou výzbroj, Mavericky jsou docela fajn, když fungujou. Tak, vezmeme teda se harmy. To se teda dostal na to letiště rychle, než jsem myslel. No nic, co se dá dělat. Tohle bylo trošku trapné.
Tak, takhle jsme to měli. Pacičky. No, štěstí nám přinesli docela dost. Až do chvíle, kdy jsem se nedíval, pak už ne. Tohle budeme potřebovat. Tohle máme. Tohle nepotřebujeme. Tohle takhle. Tohle ne. Tohle jo. Tohle jo. Tohle zatím necháme. Tohle zatím, no dobře. No dobře, tohle off. Dobrý, tohle on. To jsme ještě měli nastavit, kromě těch mavericků. Jo, ty mavericky bych měl zapnout co nejdřív, že jo, vlastně jasně. Musím já zase borsightnout. Rearming complete, Gucci. To znamená air to ground, mavericky on. Ať už valej, teď můžeme list. Mist, helma, sekvence. A, jasně, jsem to nezapnul. To nemá smysl. A. Okay. A, ještě, tak ještě jednou. To si rozbil tím, že to nebylo zapnutý v tu chvíli, tak ještě jednou. Sekvence. To je rekalibrovat. Jo, počkej, já jsem asi fair to ground, to je ten problém, co? A, jasně, to musí být navigační režim. Tak. Jsem se relativně trefil, tyjo, dobře. Lepší jak předtím. Tak, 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 tak. Tak první let nebyl tak úspěšný, jak jsem doufal. Jako, povypínali jsme věci, ale pak jsem najednou nebyl. Myslíme. A taková dobrá smrt. Prostě najednou nebýt, nevíte, co se stalo. Nic vás nebolelo, nic vás nevyděsilo před koncem, prostě jste najednou nebyl. Dobrý, tak, ostatní věci máme, a jo, ty mavericky se můžou alignovat za pojíždění. Vím, že jsem furt něco zapomněl, ale tohle je 29.03, to se změnil tolik tlak od předchozího stavu. 29.88, co tady za hodnotu, tyjo? To není výchozí ani. 29.88, když už má být, že? Ještě radši to jednou zkontroluji, protože to je tak moc. Ten hot start by to přece měl nastavit tohle taky správně. Ještě radši jednou podívám. 29.88 je QNHčko. Až to bylo takový rozvrtaný tlak, tyjo, a to nesedilo ani na tlak jako na letišti. Interesantní. Tak, jo, jo, víte, co ještě musím nastavit v komunikaci, je 249. 00 entra. Tady bychom měli kom 12100 entra. Tady Mike jsem opět napříjmu. Tak. Výpon 4. Tak. ATC, ANAPA, request taxi to runway. Jo, to jsem tady. No jo, tady to můžeme vzít zkratkou, takže to pamatuju. Ha, runway 4, teďka mi dokonce schválili správnou runway. Na kterou to můžeme vzít polňačkou! Tak, hele, jestli se chystám účastnit nějakého většího DCS eventu, i takhle já bych rád, ale můj čas je takové nedostatkové zboží, že většinou, když někdo pořádá nějakou akci, tak já nemám čas, protože buď pořádám vlastní akci, nebo mám něco jiného pracovního, nebo s rodinou. A zase, když já mám, že jo, říkám, většinou volno, tak pořádám svoje vlastní buď streamy, nebo chystám tvorbu, jo, chystám set, chystám na to prostě věci. A nebo právě třeba pořádám, jak je teďka v sobotu Arma 3 Party Game, na ní se zase musí chystat mise, musí se na ní chvíli nabrýfovat Zeusové, všechno prostě nachystat, aby potom pro těch 30 plus lidí, co tam většinou dojde, všechno klaplo, všichni se bavili a nebylo to fiasko. Takže to není o tom, že bych nerad, no, akorát, že tím, že já toho dělám docela dost, docela velkým rozptylu, a přece jenom už nejsem student, ale jako prostě holot už mi bylo 30, takhle to řeknu a mám už jiné povinnosti.
Tak, není to úplně jednoduché časově skloubit, no. V té alianci pilotů teďka nedávno jsem právě měl být na nějaký ty jejich akci velký, kde jsem měl lítat s Harrierem, ale nakonec jsem se musel to právě omluvit, protože na ten den, kdy se to mělo konat, tak nám tady na barák přišli dělníci opravovat komíny, no, takže jsem musel u toho jaksi bejt, no. Tak, tam někdo je. To vypadá, že někdo vzletěl a nepřistává, ano. Vypadá to tak, je všechno, co já potřebuji vidět ke štěstí, jo, ale pozor, ještě musíme ty mevriky vlastně to. OK, tak jo, vlastně, ještě musíme mevrikovat. Takže to bych ještě trošku zesílit, protože proti tomu sluníčku je to chvíli má blbě vidět. Tak. Tak, dobrý. No. Koukám, že ta kalibrace, jak jsem udělal předtím, tak nějak fungovala na půl chvílema, jo, chvílema ne. Tak, parking brake. A master arm simulate. Ground jettison on. Air to ground. Tak. Weapons page. OK. Tak, tady potřebujeme MFCR. Takže upřímně jeho využití tady je trošku v ničem. Tak, TGP. Na standby. Jo, protože jsem ještě nevzlítl, jasně. Tak, co jsem to chtěl teďka? Jo, uklonat cíl, že jo, doufám. Počkej, ne, ještě tady vlastně, jo. Chápem, dobrý. Tak, ne vis, ale pre. Tak, tohle. Oj, shit. Tam se dívá ten targeting pod. Ole, ne. Ole, ne. Tam se rozhodl ten targeting pod, že se bude dívat. To není ani... že on se dívá úplně někam do... Dívá vlevo ode mě. Je ne? Ne, tak co mám přitačenou, tak to je vpravo. Je to ale ukazovalo. Jsem nepochopil tu symboliku, zdá se. Je tečka je vpravo, ty. Tak proč mi to předtím na tom hadu ukazovalo tu čáru na druhé straně? Je divný, ty. Chudák, Maverick se snaží podívat tak doprava, nejde mu to. A dobrý, už to je dobrý. Za chvíli bál, že se... ne, tak se nedíval tak mimo, tak jsem to jenom nepochopil. Jo, dobrý. Nic, jasně, on se díval tak moc přede mě, že jsem tu... Jo, jasně, protože jsem neměl před čumákem ten symbol. To bude o něm. Tak, teď, Mr. Světlomet nebo Mr. Nassam? Mr. Nassam, tam je ten plot, to mě trošku znervozňuje při tom jeho zaměření, ale dobře. No, dobrý. Tak. Že Maverick někdy se lát loknají na takový věci jako je plot. No a teď, ty loklo to ten Nassam nebo ten plot? Těžko říct. Měl si fakt použít ten světlomet, co? Že on je blíž, tohle je lepší, protože je to dál. No a teďka to loklo co zem nebo ty jeho? Logika skoro říká, že by to nemělo loknout zem, protože tam není žádný kontrastní bod, ale... A máme hot on cold, no jasně no. Právě, že ono to úplně hot není, tyjo. To plán, malinko výš. Malinko vpravo, zkusím. To je odpovídalo takhle potom. Zkusím ještě jednou. Aspoň trošku koordinujeme. Jako je to tady, ok, budeme věřit, že to je takhle správně. Tak, tohle. Teď druhou stanici. Správně by se měly ještě dělat všechny ty mevriky po jednom, jinak naštěstí to se v DCSku dělat nemusí, tak hlubokou tu simulaci raději neudělali. Protože potom by ty mevriky skoro nikdo nepoužíval, mám takový den. S tím, jak by bylo otravný všech šest těch střel takhle kalibrovat, takhle stačí jenom celý ty stanice. No dobrý, tak budeme věřit, že takhle je to v pořádku. Tak, vůči. Tak, zpátky, navigační režim a můžeme na vzlet. Teď tohle zvrátit, tohle vrátit. Off, tohle máme. Tak, tohle můžeme dát na on. Tohle už on je, tohle to je nahozený, tohle zapnem. Tohle máme, pitotku máme. Tak jo, tak jdeme na to. Tak.
Tak ano, jinak jak tady Terán Viper už před nějakou dobou psal, Rusové v MiG-21 jsou tam jenom na dovolené, třeba panikařit. No! Jako, si myslím, že jsou rokem 2002, v podstatě od roku 2014, ruští především vojáci na dovolené na Ukrajině nám ukázali, že takový ruský voják na dovolené může být velice nebezpečný svému okolí. Takže jako... Pro vás těžší, jak předtím přišlo. Já bych chtěl vůbec odlepit. Jo. Tak. Cool. Já se ještě podívám, jako mám tu výzbroj, nepohnojil jsem něco? Ne, dobrý. Vy teda rovnoměrně, ale to víme, to jsem měl i předtím. Tak. Já už možná vím, proč jsem ten targeting měl taky rozhašený, ono to, oh sorry, ono to bylo na Steerpoint 4 už nastavit, ale já jsem se ještě nenastavil, to si musí pamatovat z předchozího letu. Když na Steerpointy jsem tady nešahal. Možná udělal jsem to automaticky, ani mi to nedošlo. Kdo ví. Tak, jsem opět ve vzduchu. Dobré, takže co budeme dělat teď? No, nepoletíme rovnou nad cíle, budeme nabírat výšku. Tak, koukám, že bod Bravo bude naše dnešní nemezis. Opakuji. Jenom jsem hlásil, že jsem opět ve vzduchu, pošlu nějaký harmy pravděpodobně na Krymsk a budu dál útočit na bod Bravo. Protože tady na tohle bychom potřebovali trošičku víc sil, no. Na to letiště. Tak, tak jdou zásobovací kamazy. Ale trošku zase slumíme to RVR-ko. Nás to dokonce nebude stát život. Snake 1-1. Vzlétá. No, aspoň že teďka ve vzduchu nejsou žádný MiG-31, co by mě hnedka přivítali, tyjo. To bylo zrušo, tyjo, já jsem si vzlítl, jsem 10 tisících, tyjo, a už po mně jde MiG-31, tyjo. Tak, nicméně. Jo, už nic jsem neudělal, tohle. To si chtěl ještě nastavit, HSD. A rovnou si tady dáme bor. Tak. Jedna věc, teď, air to ground, tady dáme blank page na ty, co nepotřebuju, ať mě tam zbytečně neto, nemůže to přeskočit omylem na něco, co nechci z radaru, protože tady v podstatě v BVR-ku není absolutně důležité. Jo, dobrý Kube, já tě chápu, že mě chceš, já tě mám taky rád, nebo já ti taky za chvilku pošlu kamaráda. 20, jo, to je dvojka a šestka, jsem říkal, co je sakra 26. Okej, tak. Ale je dobrý vidět, Kube, že tam furt seš, děláš mi radost. Tak, takže harmy, on, pos, takže to je bod 7, že jo, dobře, table 3. Tak, takže na waypoint 11. Tak, řekl jsem na waypoint 11, ano, to vypadá jako letiště. Pošleme harmíky. Ať jsme teďka všichni říct, já jsem hezky. Dobra, teďka po mně tolik lidí něco chce. Jste, pane. Tak. To je smůlu, teď ne. Tady. No, tak, dobrý, harmy. Harmy jsou ready, master arm. On. Tak, myslím, že to můžeme stočit letišti za mráčkem. Tak. Já si nejsem jistý, jestli je tam je aktivní jak ta SA6, tak. Já se podívám. Řekněme, že jsme zase při zletu měli nějaké intel informace. Ano, je tam. Slyšeli jsme. Tam bude. Uf. Já
A dvojka mě nemá ráda tentokrát i. OK. Tak. Magnum. Two times na Krymsk. Tak. Dobrý, to by byly harmy. Teďka se stočíme, aby nás nic nechtělo nutně zabít. Co to je ta SR2, ty vole, na severu, severovýchodě, ty jo. Co se tam přibylo, to tam nebylo. Vůbec mě líbí. Tak, ty střely už tam budou. Dostřílel na krátký range, tak se na to podívám. To je asi jo, to je asi ono. Tak. No, budou v podobnou chvíli. O, opravený radar. Už je opět opravený, není. O, dobrý, tentokrát jsme se trefili do tohohle, předtím jsme ho jenom lízli. SA3-kovej a SA6-kovej radar na Krymsku vyřazen. Očekávejte ale, že tak do 10 minut jdu opět on. Jo, já si jdu 15 5 a dostat vás. Hodně štěstí. Tak, jaký mám joystick? Já mám Warthog Hotask. Takže mám ten samý stick jako je v 16. Tak. Dobré. My jsme se zbavili těch AAček s větším dosahem teďka. Tak, potenciálně. Pojďme se podívat teda, tady nějaký MiG-23 letí, zajímavý. Ale my můžeme dodělat tady nějaký zbývající cíle, ale jich není příliš. Potom je tady ještě troška pěchoty, ale to tady Taury s A10 koukám docela řeší. To jsem zatím na tu A10. Jo, ten je více než schopen na to zaútočit, takže... Já bych mohl zaútočit přece jenom na ten Krymsk teďka, protože jelikož tam jsou... Jako, jsou tam SA6-ky bez radaru. Tam SA13, že jo, takže tady jako jsou tu strely, ale... Mohl bych být relativně ok proti tomu. Když opravdu ty Mavericky pošlou úplně na max range, které si se loknou. Uvidíme, zkusíme to. Tak, nemusíme ani letět tak rychle. Doufám, že ta SR2 po mě, ale nepošle, to bylo krajně nemilé. Tak jsme 13 námořních mil daleko. Tak. No. Je hodně birgájů. Měl si střílet po těch strelách, ale čo už. Tak. Ježiš. Ta SR2 od... Jo, ale to lítá po někom jiným, ale ta SR2 mi taky nemá ráda. Do pitlek, já musím letět od jinut. Ta SR2 zase není tak neschopná, aby mi nesundala. Musím letět i nudy. Shit. Nečekal, že už tady po mě bude pálit. No, dobře, no. No, to něco buflo teďka. Tam se dívám. No tamhle, tam tuď po mě vysypu, vystřelila. No, doufám, že fakt nevlítnu do vzduchu, protože ta střela není úplně... No, není úplně agilní, ale má, má docela jako... schopnost je brnit dost dlouho potom, co dostanete ten log warning, že po vás aktivně je odpáleno, že ještě něco zmanévruje. Teď už bych měl být v pohodě. Dobrý, tak já no, musím na ten Krym saletět odsaď teda. No. Musím se držet aspoň v 10 000, aby po mně ze spora nestřílely ty strely, igly a podobně.
tak změna plánu, jdu nějaký Maverick hodit na ten Krims, než tam budou aktivní ty radary. Ale pozor, severně od Krimsku ta SR2 už tam zase ožila. Ježiš, tam je Thor? Do pytle, no to si snad děláte prdel. To je znamená režim auto, co? Dobrý kontakt, ty vole. Tak teď je to špatný, ale Thor je špatný. Je možná ty offne, ty. Tak s Thorem jsem nepočítal, ty. Ne. Ty, tak to je zlý. A navíc je tady MiG-21. Okay. Já chci dělat air to ground, ani mi to nechtějí dovolit. Tak na Krimsk neútočím, protože mi tam právě málem offnul Thor. A vyrojili se tady nějaký MiG-21 zase, a kdo ví co ještě. Takže já si to jdu pořádně z dálky v obletě a pravděpodobně se poperu s těma leteckýma cílema. Nejdřív. Dobře, já se snažím najít 29, ale zatím nic nedaří se. No, tak přídavnou palivovou nádrž můžeme zahodit úspěšně. Tak. Já to ty skladiště a dědiny přeletí, to spadne někam prosto v pohodě. Dobrý, tak. OK, dokonce MiG-23 tady letí, OK. To je blokre, mocné FF. Aha, on letí mocně na air to ground taky, výborně, tyjo. A jako dochází těm lidem, že když všichni dělají air to ground zase, že tady, ale bože, nikdo nebude moc dělat air to ground, protože oni zase opraví ty radary a potom zase oni nás pošlou letectvo, takže nikdo nebude moc. Všechno je špatně. F-15, tyjo, teda ne. F-16 není dělaná na to, aby s Maverickama na křídlech ty vole dělala air-to-air. Není úplně ideální stav. Tyjo, je tady něco letí a něco letí proti mě, hlavně tady kousek prej. Co je tohle? To je prej naše, aha, cool. Takhle datalinku něco nepřátelského vpravo ode mě, ale zatím se mě to dalo do ignore listu, tak budeme doufat, že u toho zůstane. A já doprava točit nemůžu, protože bych to se vzal na to další nepřátelské letiště. Pytle, je tady je zmatek. Ale jo, blokr teďka sundal ten MiG-21, ale ta MiG-23 tu furt dle všeho někde je. Ale není dost vysoko na to, aby malovala. To už bych jí viděl. Štěstí se rozhodla, že nepůjde po mně. Chtíme jí hledat. Tadyhle někde vlevo ode mě aktuálně. Pánové, mám takovej dojem, jak teďka všichni dělají air to ground a nikdo nedělá seed pořádnej a air to air, že za chvíli budeme mít zásadní problém. Jinak já teďka jdu po té MiG-23, která letí někam na dovolenou. Ona fakt jako letí někam do chuja, jako letí ode mě pryč. Já nechci pálit palivo za ní úplně nutně. Ona
Není třeba ten pilot mrtvej, že to jenom letí na autopilota rovně? Nevím, jestli se to u AIčka v DCSku může stát. Ale u hráče je to myslím možný, pokud má hráč zapnutý autopilot a potom ho třeba něco nastřelí, nějaký kanon a podobně a pilot chcípne, tak na to stíhačka, že ho prostě letí dál. Ale nevím, že tak nějak to funguje. No ale on prostě pálí dinosaury, jak se říká, a letí pryč. Ten jako... Nevypadá jako, že chce něco mít společného s tímhle konfliktem. Tak toho jako necháváme bejt, děkuji pěkně, ještě ho teda jednou ohlásíme, tak dobrý. Jak se kam otočí a půjde po mně. Mě naštval, tě. No dobrý. Jinak nemáme nějaký body na AVEX? Už nevidím, že bychom měli AVEX ve vzduchu. Šestka mě nemá ráda. Aby to byl čo? Máme jenom horší to bude kompe. Opakuj. Máme body na AVEX, jenom ještě nikdo nekoupil. Stop. Tak to prosím tě, když tak obstarej. Já vybavím 29 tady. Okej. Okay. Mám taky něco v loku, ale bohužel je to částečně pod tím kubem. Kde máme? O, aha. Aha, já mám ten MiG-21, OK. Já to nevím, jestli ten Amram ale doletí, kamaráda. Oh, yeah, yeah. Jo, doletěl? OK, to jsem ani nečekal, dobře. Dobře, on. To jsem nečekal, že doletí. Dobrý, tak. Tak, tady je MiG. Ne, počkejte, friendly. Nebo je poblíž friendly, OK. Jo, ne, to je nemi, dobrý. Ah, AVEX, yes, máme datalink. Můžeme varčit moderně, yes, finally. Dobrý, tak dokonce jsem měl lokvího správného. Dobrý, já jdu po té 21. A fakt není daleko, ty. 21 smaž. Ten to zna zmáčku. No, čo už. Mhm. Okej. Okay. No nevadí, co se dá dělat. Tyhle těch kontaktů tady. Tam, že teďka ten můj Amram se nerozhodne sundat vlastního v tom furbolu. To by bylo krajně nemilé. Dobrý, a teďka mi ještě řekněte, že na tom Krymsku že se opravili ty radary a já se můžu jít zahrabat, tyhle. A hluboko. Takže tady teďka zase letí MiG-21 zprava, dokonce dva. Takže to je zase nad těma radarama. Já si tady udělám takovou otočku vlevo, ať se od nich oddělím. Já nechci další tu střelu po nich. Kde jde nám rám? No, to je MiG-24 nám vypla Geparda. To je příjemný pro pana Geparda. Blokr, jdeš po tým MiG-21 nebo ne? Já po jednom letím, co letí z... Jo, dobrý wing, který myslíš. To asi nemá duplix, a to je jedno. Tak, dobrý, tak... Zpátky na Air to Ground, jej, možná tentokrát už něco i trefíme. Máme mít příležitost. A v téhle tý výšce, tyhle, ten Thor, no, tyjo, to bude ještě horší. Kde tam je Thor? To jsem si plně nevšimnul. Možná nebylo, oni možná opravili. A nebo jsem si ho nevšimnul. Tak. Není to snadné. Je skoro jako... Ty nepřátelé se brání, jako nevěřili byste tomu, ale oni se brání, skoro jako by nechtěli, aby je někdo zlikvidoval. Tak, pre, počkej, kam to kouká do hajdu, to je úplně mimo, ale... E? What the fuck? Kouká ta stanice. No dobrý, už. Už se to opravilo, dobrý. No, takže...
Jo, to je strela, dobrý kamaráde, tak tebe přesně chci. To není dost přesně. Nebo je to moc daleko ještě. Nebo se ten senzor dívá moc pod sebe? Ne, dobrý. Magnum. Teda rifle. Jasně vedle. Dobrý, tak aspoň, no Thor už mi tu taky svítí, dobře. Celá dvojka se o mě zajímá, samý špatný zprávy, ale my jsme si odpálili aspoň jednu střelu a točíme pryč. Když jsem odpaloval další, tak už by mě něco nemělo rádo, se bojím. A za mnou je MiG-21, koukám. A chce mě zabít. Ještě další? Nebo Maverick nezl... A hele, Thor se střeluje... Wow, ona se střelil ho. Nesestřelil ho. Já tam je, on chce zabít ten MiG, ale já se chci podívat na svůj Amram. Amram, Maverick. Je, já jsem něco trefil. Yes, tak a teďka se pokusím nechcípnout na, na tu MiG-21, co vy na to? To jsem jako plán, ne? Čili ne, že bych ji viděl, ale tady je za mnou. Nevidím ani proti. Ne, ne, úplně za mnou. Ještě blíž, než jsem čekal. Tak. Na střely, anebo... Tak. Jo. Dobrý. Mám s sebou jako Hornet, který se jí pravděpodobně snaží sestřelit. Takže to mě taky... Čím taky nedělá radost. Wow, ok. Víc se ještě mrdžneme, víc. Víc strojů. Si nejsem jistý, kdo je kdo, tyhle. Na tohle to hází fléry tak moc, že... Doufám, že to... Jo. OK. Splash one. M9 neselhala. Juhu. Tak, kolik bylo paliva? No, něco tam je. Oj, počkat, já letím ale proti tomu. Ne, to není good, to není good. Ne, tam neletíme. Musím se orientovat, kde jsem a kde jsem se mi nelíbí. SA3, nech mě žít. Ona se blíží. Kapi. Co tady ten MiG-29? Tak se to zděje. Já mám nárvěrku. Ale dobrý, poslal jsem celý jeden Maverick ze 6 a trefil jsem cíl. Já jako nemůžu si stěžovat. Jeden celý Maverick. Tyve, já tady dělám air to ground, ano, tyve. Jako snažím se. Už jen z matku dělat dokonce i air to ground. Kdyby dneska dělal jenom air to airway, tak už jsem třikrát přistával přes Broid. Dobrý, nic. OK, tak jestli je nebe bez hrozeb, tak já zase nabírám výšku a dá házet další Maverick na Krymsk, jestli tam furt nejsou radary teda.
Tak. Trošku přesvícený to bylo. Rozuměl jsem RTB. Někam kam dívá ten targeting, to je tak pro zajímavost, že tam je furt shadow na něm, what the fuck. Musíme ve jiný waypoint a zpátky. A už se to spravilo, no ok, to vždycky pomůže v 16. Mě zajímalo, jestli tyhle ty některý buggy s tím targeting podem jsou jako IRL v tom stroji, že tady je udělali taky, nebo je to jenom DCS. Ale dneska by mi nepřekvapilo, kdyby to bylo i IRL ten bug, ale jako, no. Zrovna takovýhle chyby těch systémů bych věřil. A přesně bych věřil, že takhle se to řeší v reálu, že se to odseknete. To je světlomet. To je zlej odpalovač. Dobrý, tak odpálíme na zlej odpalovač, ne? To zní jako... jako věc, kterou bych se mělo dělat. Musím vás hoši jenom, když tak mi ohlaste, kdyby teda po mně něco ze vzduchu šlo, protože já zase se budu soustředit na ta GPčko. Tak. Jo, počkej, jsme daleko. Jsme ještě moc daleko, ok. Makes sense. Ale ten tor po mně nesměl se vypálit, to by bylo nepříjemné, až příliš. Tak 10, 11 námořních mil. No to reálně by mělo fungovat až na 8, jo, ale zkusíme už to teď. Nope. To tady je mrak. Bohuja, mrak. Ne, mraku, ne, proč jsi zrovna tady, abych tam neviděl. Teď se to na něco loklo, ale řekněte mi na co. A, počkat, mrak zmizel, fascinující. Okej, okay. Magnum, rifle. Já jsem zblblblý z těch harmů. Nevím, po čem jsem odpálil, ale něco to tam loklo a ten mrak se despawnul doslova, což je zajímavá práce DCS. A za současné situace se nebudu až tak stěžovat. Tak ty mraky zmizí a doskakujou. Fascinující. Jenom teďka fakt nevím, jestli jsem nelokl... je nějaký reflektor na tom letišti, dost pravděpodobně jeho s mým štěstím. Uvidíme, na co to letí. Možná? Mi to chtějí se střelit, jim se to nelíbí. Ale to je dobrý, že na to mrhají střely. To minulo, ale odpálilo se to. OK, to bylo close enough podle hry. Já se hádat nebudu. A tady je ten tour. Tady je ten... Aha, to odfoukl ten vítr už tak daleko to. Já jsem si říkal, nevidíte. Kolem hromady trosek jiných technik. Tady je druhý, jsou tu dva. Tohle je zajímavě zaparkovaný, tyjo. Okej. Dobré. Tak, teďka budeme odpowerovat z pravýho křídla, to mi dělá radost, trošku se vyvážíme, ne, vlastně, já mám, ne, teďka jsem vlastně vyvážený. Jak se staneme nevyvážený, mi nevadí. Tak, jak se můžeš připojit na náš server, no aktuálně, jestli jsi už aktualizoval DCSko na poslední beta verzi, protože my hrajeme open betu a server je open beta, tak ten server nenajdeš, protože my ještě hrajeme na předchozím patchi, ten patch vyšel před nějakýma 4,5 hodinama teprv a server ještě na něj nemigroval, ale během dneska, zítřka už to zmigruje na tu poslední verzi, dneska pravděpodobně kdy v noci nebo zítra nad ránem a jmenuje se CGS server, je to velice jednoduché, takže CGS server najdeš a můžeš se tady připojit a hrát. Tak, takže takhle bych easy enough. jo. Vás bych mohl pěkně offnout dva u sebe.
pár odpalovačů SA3 méně. Po těch torech ani se mi nechce střílet, protože čím víc na ně pošlo tu střelu, tím víc pravděpodobně se střelí. Těhle těch to mají přece jenom těžší. Tak. Dobrý. Auto. Nope, nevidí. OK. Tak. Rifle. Tokrát to řeknu dobře. A toho druhýho, sice jsou tam strašně blbě vidět ty rozdíly, ale jsou... Rifle. Tak, konečně jsem poslal aspoň 2-1. Tak, s takovou štěstí mě tady nic nebude chtít zabít. Ještě chvíli. Oj, to něco je blízko, ale nevidíte to na mě hod. Dobrý, to jsem se to je tak hrozný. Tak, teďka se můžeme dívat pro jednou TGPčkem, jak zhořej, tyjo. Nice. Dopadli skoro ve stejnou chvíli. Že tam je ten kanónek. Ten nebyl vůbec vidět v tom Mavericku. Ten má tak malej rozdíl. Vidět. Ale to není důležité ještě, jak tam jako. Dobře, zbyly nám dva Mavericky. Máme jenom dva. Po čem bychom je hodili? Tady jsou někde ještě ty SAM-sighty těch SA3, že? To je tamhle, to je reflektor? Nějaký jiný auto. Čekaj, se mě nemá rád. SA2, ok, letíme do země, do SA2, ani jedno není dobrý. Čekaj, ale tady musíme do R2R zase, co tady prohání do pytle, ve. Ujujujuj, teď točí hod. A... Definitivně to není s náma. Fox 3. Ula. 25ka. Tam jsem nesundal vlastního, ale hlásilo mi to, že... Ne, red, dobrý, byl to nepřítel. A FF to nemělo, takže... Dobrý. Takže tady jsou ISU-25ky na naší straně, takže ono to je trošku jako adrenalinovější. No dobré, tak nás byl jeden Amram a dva Mavericky. Ještě máme kanon teda, pravda. Ty, ale teďka bych už s tímhle letadlem docela rád i přistal. Kolik mám ještě Beňa? No ne mnoho, ty vole. Jo, ještě Teo tady psal, dobré ráno, pane válečný zločince. Ty jak válečný zločinec? Hele, já tady útočím na samé jenom vojenské cíle. Kdybych tady házel se kazetové bomby na nějaký vesnice, ty jo, nebo v okolí vesnic, to bys mě mohl nazvat válečným zločincem, ale takhle? Tady útočím na vojenské letiště. Dokonce neničím ani, já nevím, reflektory na tom letišti, ne, jenom vojenskou techniku samou, odpalovač, velký zlý rakety. Jako já nemám vůbec problémy s válečným zločincem, jako jo, já to jako v pohodě. Ale, hej, když už tak musím dělat něco vhodného jako válečný zločinec. Nemůžete mě titulovat takhle úžasně, jenom tak, že to si nezasloužím. Tak, samozřejmě ironie. Tak, dobrý. Půlku. Takže teďka bychom mohli tag... Jo, takže... tohle. Tak, dobrý. Teď potřebujeme najít ty SA věci. Počkej, ne, tohle. Tak, ano. Ne, tohle. Tak, ano. Tak jsem chtěl. Takže tady svítí věci lepou. Počkej, ale tam je kontrastně... Kde jsou ty odpalovač? Vlak, výborně, ten se vám šoupe. Ne, to jsou jenom fakt díry na zem. Kde jsou ty SA6-ky? Jsou tak mimo to letiště, nebo jsou prostě někde? Myšilka, o, tam je tank a to, jo, tak sundáme tohle, to vypadá dobře, ne? Tank a šilka, tak, dobrý. Myslím, že sundám nějaký ty odpalovače kubů, ale čo už. Nebo oni jsou možná taky dole na tý runway, vlastně, oni jsou tam vlastně, no, SA3 je na jedné straně a na druhé straně ten jsou ty kuby, no, je tam vlastně u těch torů ty kuby, podle mě.
Jo, si to spadlo s jiným letištěm. Tak, dobrý, hlavně to je SR2, tak se nesmí mezi tím chtít zabít, jo. Krajně od ní nepěkné. Když se podívám, co mě spípalo v mobilu, tyjo. Co si furt pípá mobil, proč mi furt pípá mobil, já už jsem vypl i... se říkám, ty, já jsem si vypl na mobilu Wi-Fi, se říkám, jak to, že furt mi chodí zprávy, já jsem si ještě nevypl data. Detail. Tak, tohle vypadá dobře, takže... Wow, kam se dívá ten Maverick? Nebo spíš kam se nedívá Maverick? Pane Maverick? Dobrý, už jsem ho se probral, dobrý, okej, to bude. Ještě nevidí. Ještě jsme daleko. Oj, sádvojka už mi nemá ale ráda. Šíze. Jo, bingo fuel. Ne. By to mělo pomalu jít. Ne. Dobře, tak ručně. Rifle. To se byl odpal z ničeho. Magnum. Jo, to je ta SR2, to je ta lepší varianta. OK, zdrháme. Kdyby to byl Thor, tak se toho bojím víc upřímně. Tak, letíme domů. Tak, SR2 už by mě trefit nemusela. Jo, to je z dálky, to už mě ne... No, i když to má furt rychlosti. Kup po mě odpálil, ale do pytle. Oni ho zrovna opravili. Podíváme na ten dopad a potom pravděpodobně chcípnu. Bum. Ten druhý asi se střelili. Nic, tak, zdrháme. Kup mě nemá rád. Musí zrovna opravili ten radar, tyjo, že po mě vyhodil. Po mě odpaluje druhý kup. Jsem to nalítil zase. Já aktuálně zdrhám před kubama. Dobrý. V pohodě, palivo ještě nějaký v nás je, takže můžeme teď domů. Pěkně. Takže na Krymsku je zase aktivní radar Kubu. Tak tomuhle jsem nerozuměl absolutně ničemu. Jsem teda slyšel jenom šum. Ještě jednou opakuj. Ano, teď ano. Nepříjemné. Tak, počkat, takže co děláme? Jo, výborně, po Maverickovi se lítá to... Ježiš, počkat, ale po něm letí ten MiG-21. Ne, poslal R-60! Pane bože! Ne! Ne! Vyfléruj to! On o tom neví. R-60 se předvedla, nice. Ale nemám palivo, abych jim pomáhal, do pytle. Jít do furbolu zase posílat. Mám rám, no. Jde po něm někdo? Ne, nejde. Posílal další R60. To to asi trefilo. Nic. Fox 3.
To jsem nechtěl do nějakého dogfightu tam našeho plíst, ale... Já budu muset za chvíli dogfightovat s takovým, jestli ten Amran dobrý. Netrefí, ale naštěstí si dobře předsadil. Cool. Ale ta R60 zdá se, že trefila, ale ono má naštěstí velmi slabou hlavici. Tak to je dobrý. Tak, já jsem RTB, do 2 minut dosedám na Anapu. Tak, Master Arm off, radar si dáme do quiet pozice. Světla máme zaplý. FF máme. Standby. Bogeydope si žádají, to jsou věci. Tak, světla. Přistávací pozice. Ale já jsem na tom podobně, já mám se 800 liber paliva v podstatě. Ale já na Anapě budu přistávat na pravou část tranveje, když se přistává teda od pevniny. No, potřebujeme tohle trošku airbreaknout naši, co? Jsme trošku rychlí, jo. Co ta SA6 furt blokuje? Tak. Break channel 2? Ten podvozek by nás měl zpomalit, takže by mělo být bezpečný ho vysunout. Moc rychlý, no. Co se dá dělat? Posedám na pravou část tranveje Anapy. Mara, co dělá to? Jo, on byl zapnutý nose wheel steering, ježiš. Ne, nebyl. A to teď je zapnutý, dobrý. Tak to dělo fakt jen to kormidlo tolik? Wow, co to jsem očekal. OK. Dobrý. Jsem to ale odhad trošku. Dobře. Tak, máme nose wheel steering, tak. Mám brzdit bokem. Aerodynamicky. Tak, cool. Možná trošku rychlý. Ah, smyk! Není dobrý. Kolečka, dobrý, tak. Proto jsem myslel, že už nejsem tak rychle, abych se odřel, ale... Jo, křídla tam zůstala, to je v pohodě. A trošku malinko jenom riletím pilonem na konci. Vodka. Jsem za runway pryč. Pěkně naprosto pod kontrolou. Dobrý. Tak, tady někde. Tady někde zaparkujem. Tady určitě nebudu nikomu zavazet. Tak. No. Tak. No a rearmne to, takže Mavericky už jsme dneska házeli, docela jsme s nima byli i úspěšní. Ale já si myslím, že podle aktuální situace pro hráče a spoluhráče by bylo dobrý, kdybych teďka šel full seat. Nebo deep. Takže vezmeme 4 harmy a jinak air to air. Pravděpodobně nuda nebude. Takže to vezmeme... Targeting pod nebudu ani potřebovat, vzhledem k tomu, že známe pozice. A vezmeme si přece jenom jednu tu M9. Tak, tohle, jo, počkat, tohle teďka... Ne, počkej, remove. Tak, jo. Tohle, prosím. Takže doplňte tu centrálku, nebo ten vlastně nejdřív tankujte a pak ještě tam dáme tu centrálku za chvíli. Tak, a já se jenom tak jako zvenku podívám, jak moc jsem to ojí. To nevypadá dobře. Jako, trošku jsem to odřel, no. Co, budeme uzavírat sásky, jestli to upadne za letu?
ona bude asi rychlejší vzít si jiný stroj, než se tohle natankuje a všecko, že jo, to bude rychlejší už s tím přezbrojením stejně. Jako já bych se mohl nechat opravit, ale to by nám se vzalo další prostě 3 minuty, pak bych musel se alignovat, znova celý startovat a jako já si to v single playeru, nebo když si to hraju sám v multiáku, tak si to i takhle dělám. Ale nevím, pro ten stream to asi trošičku zbytečný zdržování a na část, takže já se asi teda reslotnu, to bude jednodušší tady v tomto případě. Tak, dobrý. Tak znovu a lépe, ale dobrý, tentokrát jsme se vrátili na letiště, nahráli jakési body, což mi dělá radost. Takže jsme dneska byli dokonce i trošku úspěšní, tak my to můžeme hodit rovnou a takhle. Tak, potřebujeme pacičky. To je všecko, teď tohle nechcem, tohle nepotřebujeme, tohle budeme chtít. To je zase jenom problém, že to letadlo musím se tapnout, ale stejně to bude rychleji jak předtím. Tohle nepotřebujeme. Tak. Tohle zapneme až to. Tohle zapneme rovnou. Tak. No, počkej, tady to nechám. R2R to odjebu. Tak. Complete. Takže list. Ještě si dáme přilbu zase. Která dokonce... Jo, počkej, jsem fertuje. Která dokonce tentokrát se mi i oplatila, protože jsem díky ní mohl sundat pěkně tu MiG 21, to M9. Uj, mi to vyšlo. Jo, furt lepší a lepší. Zlepšu se. Tak. No. Jo, to je všechno, co jsme měli nastavovat, že? Teďka pro tuhle tu konfiguraci Mavericky už nemám, takže to neřeším. Tak, to vám zobrazím. Tak, zase to vezmu přes polňačku, protože můžem. No, uvidíme, na co jsem se zapomněl. Tak, já opět roluju na runway, tentokrát úplně DEET a následně R2R. Tak, přes pole. No teda přes traviny tady. Hlavně nezapadnout. Tak teď se trošku rozjedu po tom asfaltu zase. Nabíjí rychlost, tak a dojedu k té pojezdovce. A kdo by to chtěl celý objíždět, tak musím zpomalit nebo to nevyberu. Hodně opatrně, bych zase nespadl na to křídlo, tyhle. By si moc nepomohl oproti tomu stavu předtím. Tak. Tentokrát bychom se mohli trošičku podívat na checklisty, ne? Když už jsme si to takhle celý zkrátili, hele, tak aspoň něco. Tak. Takže. Na to vy to vlastně nevidíte přes webkameru částečně. Na chvíli offnu. Takže máme before takeoff checklisty. Takže se na to podíváme. Flaps máme normal, trim, needle centered, my jsme tady zkontrolovali, je to centered, engine control v primary, máme primary, fuel panel normal. Bych tady měl normal, ale si tady už se přistav, dávám tu, ale je to, ukazuje to v pořádku, tak se to vrátím. Oxygen máme on, to je docela důležitý, mít dobrý zapnutý kyslík. Ejection seat arm máme, probe heat on máme, radar je v on pozici, throttle a teďka už je vysloveně jako, že se rozjíždíme, brakes a tohle všechno, že jo, takže tohle už pojedeme. Já si ještě jenom zkontroluji, že tohle by se mělo aktivovat přes letem, dáme si RVR, protože to se tady ani nepíše, to jsou takové věci, které se můžou dát kdykoliv v podstatě. Takže jdeme na to.
tady Mike, jdu na vzhled z Anapy. Jo, a já si musím zase nastavit SRS-ko, že jo, protože, sika nepovídám s nikým, výborně. Aha. Což, no, raději z té runway budu rychleji pryč, než bych to podělal. Tak. Tady teda to nedělám podle toho checklistu s těma brzdama, jak by se mělo, protože teďka trošku spěchám odsaď. No, nozzle steering se má už vyprong, tak to uděláme při... Teďka je to 70 úzlech, to jsem udělal dokonce pozdě. Tak. Úhel 8 až 12 stupňů, no ono ještě záleží na výzbroji, ale čuž. Tak, přitahujem. Tak. Yep. Tak, dáme si tam nějakých 10 stupňů teda. A stoupáme si za dobrodružstvím, tak. Dobrý. Takhle světla podvozku zhasla. Stav chování motoru, teploty jsou v pořádku. Tak všechno jak má být, s trochu štěstí. Tak ten úhel trošku zmenšíme, protože trošku moc zbytečně. Tak letíme malinko moc k nepříteli už, takže to stočíme malinko vlevo. Tak a jo, můžu se zapnout webku. Tak. Dobré. Letíme za dobrodružstvím. No. Takže, co se týká v Air to Ground Harmu, kde jsou naprosto primitivní na použití, takže si to tady nachystáme zase v POS režimu. A teď si musíme jenom vybrat zónu, které budeme ubližovat. No a nejvíce by teďka hráčům tady prospělo, ale on to tady MPUčkuje zrovna. Ne, MPčkuje, to nejsou protiradarový, to jsou ty klasický. Ne, počkej, to jsou proti... MP, ano, to jsou protiradarový střely, ale ty horší, proč tady ty horší? No to musím říct, že zbytečně tahá ty horší střely z těch, co tam má na výběr. Ježko se to EVR-ko slumíme. O, se mu snaží se střelit. A, už jsou moc blízko. Myslím, že je tady o... šilku méně. Skoro skončil. Já bych tady mohl přece jenom ale vypnout tu SR2, ať už nás na tom command centru tady neotravuje. Protože ta je docela s nepěkným dostřelem. Je nějak krytá? Jo, je tady Tunguska. Ale, a to řekl jsem Tungus. Ne, počkej, houby. Tady je fakt jenom P19, není Tunguska. Aha, není, jsem se blbě překouk. Takže tady to můžem prostě hodit a nemělo by to moc nic jako zabránit, tomu bych to offnul. A tady je zase SA3-kovej tracking radar aktivní. Jo. A měl bych být docela v pohodě. Takže pošleme jeden harm sem a druhý harm sem a zbydou nám dva na další cíle. Tak. Tady budeme bírat výšku. Tak, nechat teďka ten radar, když nemáme targeting pod. Tak, znovu nastavit frekvence. 24900 enter. Tady Mike, už jsem opět na SRS-ku. Tak. Dobrý. Jo, ještě potřebuji vidět ty waypointy, kolikátky to jsou. To znamená, že tohle je desítka. Uj, ale tady po naší jesu, no ne, Tunguska vypadá, ale dobrý, on letí tak nízko, že mu nic neudělal, dobře. OK. Se toho nebojí. Vždycky s čím na ně letí, že letí tak nízko? A co na ně chce hodit na tak krátkou vzdálenost? Jako zaměřuje ten rad, oj. OK, to nebylo dobrý. Já jsem se bál, abych nevystřelil potom samým cílit se von, tak teď už to nehrozí. Takže my chceme, počkej ještě jednou teda kontrola. Tak na sebe to neuvidím, musím brát ještě někoho jiný. Takže my chceme skutečně waypoint 10 a waypoint 7, dobře. Tak. Waypoint 10. Tak, tam je SA2.
jsem jako, že není na tom table, že bych to musel hodnout. Tyvo, mám vůbec tady ten page? Počkat, tu nemám ten page s těma radarama. Uf, já nemám. Já si tady musím ještě do kneeboardu dodat tu kartu s těma číslama těch radarů. To je docela důležitý. Kdybych toho třeba zadávat ručně nějaký co není na kartě předvolený. Njojo? No tak jo, no. Tak, RVR-ko jedem. Že tohle přepnem. Tohle zaprýmáme, tohle můžeme offnout. Můžeme dát spinkat. Radar teď můžeme dát spinkat. Zbytečně neozařujeme. Dáváme o sobě vědět. Tak, tady je SA2. Je SA6 v tom směru, ale to je asi ta další zóna. Tady není SA6 aktivní, ne, to je fakt tady až. O, tady je SA. O, taky není, tyhle, tady je SA3. Proč mi to v tom směru ukazuje SA6? To mi ukazuje až tady tu jako? Tady to ukazuje v závěsu 2.6. Dobré, tak si hodíme střely a potom půjdeme se střelovat helikoptérky. Dělušku srandy. Takhle ta SR2 možná teďka je bez munice. Uvidíme. A už se o mě zajímá. Tak mi ukážeme, jestli se zajímáme o ní. Tak, master arm on. Tak. Magnum. Na té střele ještě pomohly, že jsem ji takhle nasměrovala rovnou nahoru, že nemusela tolik při tom zážehu zatočit sama. Tak, akorát, že teďka mě... Děkuji, mě sami budou chtít se střelit. Tak, můžeme se už zaměřit na další cíl mimochodem. Kde už je zase funkční SA3 dle všeho. Mě to ukazuje... Jo ne, tady je to odpál 10-2 na sebe. Jsem se lekl, že jsem to pohnul. To. Tak, Leharm tam letí. A tady mám ještě chůru času, než nás něco ohrozí, takže... Jo, tak střela padá, 1300 uzlů ještě má. Ale vypadá, že by cokoliv mohlo ublížit po cestě. Vypadá vlastně ten tracking. Jo, to je tahle škatule. To bychom mohli trefit, to je docela velká škatule. Ojo. Oh, OK. Tak, přestalo to pípat. Už nás SR2 štvát nebude. Zůstane někdo na tom SRS-ku? Zatím. SR2 na SEM siteu odstraněna. Možná to někdo slyšel. Tak. A teď. Magnum na SA3 na Krymsku. Trošku pomalej. Ta střela tam bude strašně rychle. Kam letí? What the fuck? Oh. Sedmička je tady? Teď má vybranou sedmičku? Proč to letí úplně kam jinam? To letí úplně na jinou zónu? Nebože, je vadná, vadná. Dobrý, ještě mám dvě, ale jsem nečekal. No jsem prostě rozhodl, že to proti úplně, že bych to vystřelil na moc krátkou vzdálenost. Ale já jsem byl pořád v tom roztečitý tý... OK. Ale ty genály to tam asi nedoletí ani, tyhle. To se stnalo, to tam nedoletí. To se prostě rozhodl letět na... A koliká ta je to teda zóna vlastně? To je zóna 8. Ale snaží se tam doletět, ona tam možná doplachtí, tyjo holka, ale stojí se střelí, protože ona bude tak pomalá, že...
To by byla velká sranda, kdyby to stejně trefilo. Si říká, že to vřet... Všichni nemají rádi. Teď po ní pálej. A tamhle je kanon, jo jasně tamhle pálej. Lul. Ne, tam jsou dráty! Wow. Ale poškodilo to. OK. Hele, co víc chcete od vadný střely? Stejně trefí nepřátelský cíl, jenom jinde, no. I když někdy byste chtěli trefit ten jeden konkrétní, hlavně třeba když vaše spojenecké jednotky na to spoléhají v tu chvíli, ale... Fascinující, fascinující. Já si stěžovat nebudu. Ten harm proletěl kus světa a trefil radar, který jsem ho poslal. Sice asi tak o, já nevím, 80 km jinde, ale trefil. Tak, jinak děkuji za follow a... No, tak když už jsme poblíž tamtý zóně, tak asi další harm hodíme tam. A tam by měl být Kub zase pro změnu, takže to zaměříme na pana Kuba. Neboli SA6, neboli tři prsty smrti, tři prsty zla, no to je jedno. Prostě ten odpalovač má na sobě tři střely velký. No, to jsou střely středního dosahu v podstatě, ale... A no, na dnešní poměry už... A jako furt je to střední dosah. Ale... No... Byli akorát, že? Čekej, takže... 8, to je tamhle. No, to je tam ten cíl. Jak tam stočíme, protože tady jsme nad naším letištěm v podstatě už. Můžeme ji trošku nastoupat, protože jsem se nečekaně trošku odlehčil tím, jak zahazuju tu výzbroj za sebe. Tak, přídavný palivo furt máme v centrálce. Ještě zahazovat nemusím, aby jsem se odlehčil. Problém je, že tam je hromada torů, no. Tyjo, tam bych teďka mohl odpalit obě ty střely, na jednu na tor a druhou na nějaký radar. A ona možná jedna i projde, uvidíme, tyjo. Ale o to, že ty tory to jinak mají šanci se střelit obrovské, no. A tady svítí ta SA6 někde, tyjo. Někde tamhle, tyjo, na 06. Ale to nebude opravena na Krymsku, podle mě ještě. Ještě moc brzo na to. Spodíváme do našeho tank view. No, letí tady tu MIGI. No tady je SA3-kový radar, ale prostě ta moje střela se rozhodla, že se proletí i trošku dál. Já jako vybrala si delší cestu teda k cíli, proč ne? Tady to můžeme hodit na SA6 a na Thor, I guess. Protože když to zaměřím jenom na tu SA6, tak ty tory to možná offnou. Krát, že tory oni jsou až tady dole. No, když ta střela poletí sem, tak by na to možná nemuseli stíhat. Takhle, že tak vidím, tak neřív se podíváme, abych nespadl do země, to se do... Když se mi vypil autopilot, by the way. Bych se vyprohla křídla. Dobrý, půjdeme do air to air, actually. Díváme se radarem. A ta SA6 už mě nemá ráda. Tak, zapneme radar. Tak pane radare. Říkajte mi, že byl tak nočnutej. Byl. Přesně v noči. A dobrý, už ne. Tím se tahá do té SA6, do pytle. Je blízko. Tak, stejně pošle na Foxtrojku. Bude nic riskovat. Půjď mu dotáči. Skoro jako bych chtěl žít! Bum. Smula. Dobrý, nevím, kde je ten druhej. Aktuálně mě to až tak moc nezajímá. Tak. Máme SA6, waypoint 8. Magnum, aspoň trošku to střele pomůžeme v sestoupání. Tak, natočíme důliva. Jednu střelu si ještě necháme protiradarovou. Thank you.
Tak. Armík letí, já jsem ho poslal v tak obrovský rychlosti, že ty tory by ho neměly být úplně dobře schopný sestřelit, protože ta střela letí prostě strašně rychle. No, vypadá to, že ani po něm nevystřelili, to je tak rychlý, že pro ně je to v podstatě nezasažitelný. Bum. O, ale ono to ten radar nezničilo, ono ho to, ale poškodilo ho to solidně. Je poškozený, to stačí. Teď už by neměl být funkční. Je zase klej, takže už by neměl představovat takovou hrozbu, dokud toho se neopraví. Ok, takže zpátky na sedmičku a tam ještě máme tu SA3, takže tím je SA3 na waypointu číslo 7 a tentokrát bych byl rád, aby tam ten harm action letěl. Nechci být nějak zlej, ale... Opravdu rád. Já bych ho měl reálně poslat se v jiném režimu na tak krátkou vzdálenost. A zkusíme to schválně, kam poletí. No. Aha. Dobře. Dobře, tak počkat, aby jsme neskončili stejně jak posledně, jak se potvrdíme pozici autopilota, tak dobře. A jo, ale nevidí ten radar, ok, tak trefí runway aspoň, ne? Jo, když... A, oh, chvíli to vypadlo, že možná po něčem letí. Tak, dobrý, tak letěl kam měl tentokrát, ale ten radar... Ten radar tu je, ale není zapnutý, takže se neměl na co navádět, no. Neměl jak najít ten signál. Škoda. Co tady ty tory? Tady? Tunguska? Ne, tory jsou mrtví. No jinak tady je ten kup, že jo? Tady má na sobě běžně ty střely tři, proto se tomu říkají tři prsty zla. No. OK. Taký poškozený, OK. Dobré, no tak to byla naše poslední protiradarová střela. A tudíž teď může mít ubližovat helikoptéra. Tak, jak to máme s přídavkou? Jo, ta je prázdná, takže pojďme ji zahodit. Tak, pojďme ji opět poděkovat za její službu. Tak, hodíme ji někam do polí. Tak, ubereme tah a jdeme lovit helikoptéry, aby neopravovali a nezásobovali ty zóny, co jsme už offli. Takže... Jelikož helikoptéry nečekaně lítají nízko, tak musíme taky lítat nízko, aby jsme je na radaru chytli. Protože ono jako najít je vizuálně je taky možnost, ale oni jak lítají často jako hodně nízkou terénu, jako ono vizuálně je najít, není fakt prdel, no. Tak, naštěstí tady nějaký náš radar se jí dotýká, takže ji trošku i vidíme. Jo, ale... To je tak všechno. OK, tak si naletíme tak, aby s trochou štěstí. Tak máme tam 4 bary aspoň. Rozsahu skenu. Bylo trošičku jako za ní stočit. Tak co, pane radare, furt nic? Aha. Takovým dokonalým noči, jo. Jo, prdel, ne? Jsme na tím letištěm. A my se střelí z toho letiště, teďka nějaká igla, jo. No dobře, to je moc blízko, tady honit nebudu. On letí odsaď. A mimochodem něco po mně pálí. Jo, po mně letěla nějaká střela. Já se zabiju. Ah. Já jsem letěl na minimální tah, abych měl co nejmenší, že jo, jakoby termální signaturu. Jo, ale za mnou něco by bouklo. Jo. They don't like me. Já jim tady letím prostě tyhle 500 metrů od okraje jejich vojenského letiště, oni mě chtějí zabít. Věřili byste tomu? Krása.
Počkej, co mě lokuje, by the way. MiG 29? Tf. Ofa, jož, on je tady a docela blízko. OK, ten to myslí ale vážně. Dobře, a my teďka máme hrozně blbou poziční tu. Dobře, musíme letět pryč. Ten MiG 29 jsem trošku podcenil. Jsem si chtěl letět na helikoptéry, protože tu zase MiG 29. Protože vždycky, když vymyslím nějaký plán, tak musí okamžitě mi ho něco zhatit. Dobrý, tak potřebujeme nabrat trošku výšky a rychlosti. Dáme vnější světlo, ať tu neblikáme na něj. Tak mu to usnaňovat nebudem. Tak zmizel z datalinku, tyhle tam 29, no mi jaký dělá radost, ach jo. Ach. Budeme věřit, že ta MiG 29 už zase neexistuje, když není na datalinku. Já naprosto věřím, že náš AVX by nám řekl, kdyby za mnou letěla SU-29. Ani mě nazařuje radarem, by the way, takže... Ona se asi stočila, to vypadá, jo, ona se stočila. Nebo je ta helikoptéra, nevím, a jedno. No, v každém případě, prozba pominula, dobrý, tak jsme nabrali trošku výšky, spálili trochu paliva. Dobře, začneme letat trošku víc ekonomicky, protože... není horší, než když máte spoustu výzbroje, ale už ne palivo. Jo ne, ona je tu furt ve 28 tisících, no, ona je furt hrozba, už se zase stočila hot. Co se hot? No jo, už je tady. Aha. Máme i tady, holku. Dobrý, aha. Že po mě neodpálila, očividně. Počkej, to někdy měla ještě, what the fuck? Tam ještě letí něco dalšího? A to nemaluje, what the fuck, kde je? Radar, jsi si jistý, že to je tam? Jo, je tam něco, okej. Okay. Fox 3. Doufám, že to není náš, teda hlavně. A může po mně neodpal ET. Ne, dobrý, to je splodina. Dupl na forsáž teďka, ho. Tf, ale ten radar... Jo, já jsem ho ztratil z radaru, ale tamhle je dobrý, já ho vidím. To je výhodná mra? Netrefí. Fox 2. Mě to něco zaměřuje z toho letí. Ne, to je ta 29, no. Tefa. Tady jsem nad tím letištěm, tady já nemůžu být. A, prej, ten mi to dostal, ale... Ta M... Letofo, co jsem loknul. Možná ta M9 se trefila? Maybe? Just maybe? Oj! Já jsem si řekl, že to po mně letí střela, to bude ta MiG 29, co to dostala. Počkej, ona furt letí, ale ho. Ona není mrtvá. Co to lokuje, tyve? No, děkuju. Shit, to spadlo a něco po mně jiného odpálilo. No pytle. Těch mu 29, tak je tu víc! Uj, aj ta krejta plebí, taj! Tady honím za duchy, jo, tamhle to pravděpodobně, ježiši. Ježiši! Proč jsou tady najednou další dvě MiG 29? Mně se to nelíbí. Já mám M9 na tohle. Ní, víte, jak jsem vám mluvil o tom palivu, no? Tyjo, takhle ho mítem. Tady se dějou věci. Ale žiju, somehow, pořád. Kolik mám ještě flare? Tvé, z polovinu, okej. Okay. Zachovejte paniku, to je základ. No, dobrý, tak MiG 29 je prej tamhle někde. Ne, úplně daleko, dobrý, už mi zjela. Vyzla serverka, dobře. Začala to doprava, tam jsou další dva banditi. Dva, jeden mi nestačil. Jsem chtěl sestřelat helikoptery kanónem. Docela dobrý výcvik, tyhle. Najít tu helikoptéru, sestřelit ji najednou, prostě tady musím sestřelovat jety. Tyhle dva, co to tady letí? Jo, to jsou MiG 23. Dobrý, ale ten stočil Colt.
dobře pro mě, protože teďka můžu nabrat trošku výšky rychle. Jakmile stočí hod, tak po něm se půjdu, protože v tom směru jsem vyčistil ty radary. Tyhle ty mý 23 si mě nesmí všimnout, jinak bude problém. Tady jestli se otočí, jestli furt poletí pryč, tak svičnu cíle asi. O, ty mý 23 jsou hod, ok, jsme na plánu, přátelé, jsme na plánu. Tak, scan. Je co? Cože, co to bylo? Proč mi nejde bugnout ten druhej, teď to má jít v RVSku? Ježiš, teďka skapu, protože mi nebude komunikovat radar se mnou, jak já potřebuju, jo? Vážně? Já už to jde, dobrý. Okej. Okay. Dobrý, už to funguje. Ježiš, okej. Okay. Box 3. A zdrháme. Máme stejně poslední tu, vlastně Abram, takže je to úplně jedno. Ale ta M9, tak se na mě ta 29 přece jenom otočila, nebo jsou to 29, já blbě jsem to vodu. Já nevím, tyhle, vypál jsem potom, to střele, už by měla být pomalu v aktivu. Budeme věřit, že všechno je v pořádku, vypnu radar, protože teďka už mi jak šili dosah ničemu, spíš mi prozrazuje. Letíme pryč! Tak, ale mezi tím, co letíme do země, se podívám, co můj Amram. Vypadá nadějně, a to bylo mi 21, dobře. A to vedle bylo taky MiG 21. Tady, jo, ona po mě vystřelá, jestli 27 tady nějaká, co přilítla zrovna. No to jsou ale hnusárny. Tak, skutečně jsme prázdní, takže domů. Tady Mike, Party B. Tak jo. Skoro vypadá, že dneska možná i přežijeme návrat domů. Dvakrát. Se naladíme ANAPu. 1, 2, 1, 0, 0, enter. Jak se dělá komunikace teď ještě? Tak, jo. Ne, VHF, tak. Jo. ATC, ANAPA, inbound. Prostě tak letím, nice. Tak a ta 29 mě jistě teďka, což jak už víme, je SU-27, dokonce nebude chtít zabít, že ne. Já zapnu světla. Zapneme landing světla. Vypneme proti opatření, to už definitivně potřebovat nebudem. Tak, když bychom se mohli vyvážit, protože teda jsme roztrimovaný trochu. Tak a letíme na přiblížení a hotovo. Radar máme vypnutý. Tohle je v pořádku. No jakoby to protiopatření se vypíná před přistáním, aby náhodou se ty fléry nevyhodily, když jste na zemi z nějakého důvodu. Protože můžou věci zapálit na tom letišti reálně, že jo. Ať už třeba jenom, já nevím, když je fakt sucho léto, že jo, tak to může zapálit trávu, jo, a potom může chytit něco jiného. Takže vlastně ono jako z bezpečnostního důvodu se ten systém... Já nevím, jestli se to dělá dodnes, jestli se to jako fakt dělá, ale vím, že byly prostě časy, kdy se to ručně vypínalo. Ono sice to letadlo má jakoby detekci váhy na kolech, jakoby že přistálo, že sedí na podvozku a ta váha jako tomu letadlu vypíná spoustu systémů, který se ví, že na zemi se nemají používat, včetně třeba toho protiopatření. Ale někdy se i dělá to, že jako ještě další bezpečnostní prvek, jako by kdyby tohle z nějakého důvodu selhalo, tak ještě to tady hodíte prostě na standby, kdy vlastně ten systém sice jakoby připravený, ale nemůže se spustit, dokud není reálně úplně aktivovaný. No, já to takhle dělám. No, takže palivo nakonec nám zůstalo hodně, akorát výzbroje bylo málo, no, kdybychom byla F-15 Ečko, nebo EXko, tak bychom měli trošku víc randy na házení, nečo už, nemůžeme mít všetko. Tak, nebo teoreticky, kdybych tady protlačil F-15 EXko na tenhle server, s tím bych docela lítal. Jinak podíváme se teda na landing checklist, throttle, speed brake open, no, speed brake nepotřebujeme, už letíme dost pomalu.
Tak, ale landing gear si za chvíli můžeme dát, AOA pitch 8 to 10, angle of attack 11, final always fly on bracket, jasně, Lifemaker, AOA, jasně, no, to jsou takové věci, které přes země stejně už potom ani nevidíte, není důležitý, prostě dosadneme a bude to dobrý. Jinak já právě při přistání vypínám i ten radar, abych tady jako posádku, obsluhu, ty lidi na tom letišti zbytečně tím radarem neozařoval, protože je to radiace, že? Teďka vlastně už mi k ničemu není, ale mám pořád zapnutý samozřejmě výškový radar, takže jako reálná radarová výška se mi ukazuje, což je docela dobrý mít při přistávání. Sice teďka ideální naprosto počasí a viditelnost, ale i tak. Tak, vysuneme podvozek. Tak, světla máme v přistávací konfiguraci, kaci můžeme dát jedničku, kategorii 1. Tak, ty airbrakey jsme zbytečně rychlí a vysoko, musíme trošku srovnávat. Tak, dobrý, teď máme těch slíbených 200 uzlů, takže airbrakey zatáhneme. Airbrake close. Tak. Máš moc pomalý, když k tomu přidám. Tak, tady někdo krásně teďka před náma přistál. Budeme následovat. Já tam zlítal, asi 25 zlítla. Tak a při tomto malebném soundtracku z Sal Hunteru 4 a už potřebujeme nozzle steering, už to už samotný kormidlo nestačí pro manévrování. Tady dobržďujeme. Tohle to je jednodušší se třeba s F-15 nebo SU-27, tohle to je jakoby dojíždění, protože jak je to letadlo mnohem samo o sobě těžší, tak takhle jakoby stabilizovat ho na tý runway je prostě na pohodku. Na rozdíl od té F-16, která prostě jak je lehoučký letadlo. Teď udělám něco, co bych neměl. Tyba, to jsem tak brzdil? What the fuck? Je ode mě? No, asi jsem měl být ještě v navigačním režimu pro přistání a ne air to air, ale to jsou detaily. No, myslím, že i tak to bylo vůči. Jo. Kdo vytáhnul skina, tyjo. Proč ne, no? Tak, a důležitá věc je nenechávat letadlo na stojánce. Proč? Protože se tady na těch stojánkách můžou spawnout jiný hráči a spawnou se v vás a vyletíte všichni do vzduchu. Takže zásadně, pokud teda víte, že ta stojánka nemůže být neobsazená, tak to necháme někde prostě tady takhle, aby jsme se do někoho nespawnuli. Tak, brzda. Řekl jsem brzda. Ne off, tak. Dobrý, a můžeme vypínat. Takže helmu třeba. Ale bychom se teoreticky jít teda ten checklist, ale víte co, mi se nechce. Jo, radio check, já jsem zrovna přistál a budu končit, díky za hru. Tak, jo, můžeme vypnout všechny tyhle věci. Už potřebovat nebudem. Tak, vypneme toto. Toto. Teď. Naložený azimut. Takhle by mělo být zpátky tady. Zpátky na pneumatik. Tohle zavřem. Nose wheel steering. Off. Světla. Aby ten věděl, že už se nechci hýbat, zhasneme, ať víš, že může jet. Zhasneme světla úplně mimochodem, aby bylo úplně jasný, že tu jenom stojíme a čumíme. Což by se nemělo úplně zasínat ty světla, ale to je jedno. Tak, teďka tohle je v pořádku, master arm. Jsem zapomněl vypnout, chyba velká před přistáním. To by se mělo vypínat. Teď tohle můžeme dát úplně off. To už jsem vypnul. Vypneme, nebo zajistíme zase sedačku, aby jsme se nemohli vystřelit. Teď už k tomu úplně důvod není. Tak, IFF, off. Tak, a teď už zbývá skutečně jen a pouze ještě RVR-ko off. Motor vypnem. Hm.
Tak, baterie, off, okruhy, jo, vyhřívání pitotky, off. Tak, to otvíráme. Mimochodem tady to otvírání toho kokpitu není závislý na týhle tým okruhu té baterie, to je samovolný, takže to právě funguje vždycky. Tak. A jsme hotoví, teďka bych z toho mohl vylézt a nechat zbytek na technikách. Samozřejmě už bych měl být někde, kde to letadlo nebude takhle zavazet, ale jak říkám, tady jsme hold limitovaný DCSkem a zůstat na té stojánce by nebylo pěkný. Mohl bych tady někde vodit k nějakému hangáru, kde se snad nikdo nespawne, ale čo. Tak, dobré, tak jsme hotoví, takže jak to dneska šlo? 9 sestřelů, 15 zničených pozemních cílů, 1 smrt, která se stala nějak. Myslím, že dneska to lítání bylo docela fajn, takže z toho nechám i záznam potom daný na YouTube. Nějaký bodíky jsme nahráli, bylo to fajné. Jo, z toho F-16 už umím do té míry, že jsem s tím relativně spokojený. Sice mám ještě pár otázek, pár mám nějaký nejasností, jak některé věci fungují nebo nefungují, ale to jsou už jen takový minor, malý nedostatky. No, lítá se s tím sakra dobře. No a teď bych se měl začít učit slítat se F-15 Ečkem, což se mi skoro nechce, ale no to zase není tak složitý, pravda, no. Ale nejhorší je vždycky, když se potom máte přeučit tu svalovou paměť, no. Nejvíc na tom otravný, když už prostě máte to v ruce, všechny ty funkce, přesně víte, kde co je, i po paměti. No, to byste měli mít, hlavně máte to v té svalové paměti, takže v těch krizových momentech prostě víte, co zmáčknout rychle, co udělat a potom si to rozhasíte jiným strojem, že jo, protože se nejenom, že se musíte učit jiný stroj, takže se to učit najednou, kde co je, je jinak a jaký tam jsou funkce, je nový, jiný, jak se co používá jinak, ale potom, když se chcete vrátit do toho původního stroje, jak zase, že jo, protože furt máte ten samej hotas, že jo, takže zase musíte v hlavě přepnout, jo, takže všechno, co jsem se teďka naučila, bylo jinak, tak zase není jinak, zase musím přemýšlet, tak jsem přemýšlel předtím. No, nemám ty úplně rád, tady to přeučování. Že potom člověk jako není pořádně bojově efektivní, no. Nic, dobré. Uvidíme, z DCSka ale budu dál definitivně tvořit. Rád bych stvořil zase nějaký létání s Harrierem, jenže tady je právě třeba na tom našem serveru s Harrierem problém. Jak jste mohli vidět často, vy chcete dělat Air to Ground, ale když tu nemáte dost spoluhráčů, se kterými jste vysloveně domluvený, že vás budou crate, tak to úplně nejde. Protože na vás tady naletí MiG-21 a i ten jako Harrier umí potrápit. No, nedej bože, když na vás letí MiG-31, nebo i ta MiG-29, SU-27, MiG-23, taky se můžou objevit, no. Teďka mohl poslat jen 9, kdyby to stihl, ale on je moc těžkej, koukám, pan Hornet. A, ta MiG-21 je teďka ve velké výhodě, ale teďka udělal blbý manévr. Teďka kdyby už to začal točit dolů, ano, a to ještě pozdě. Vůbec to strašně lehko říká, když někoho spektátíte, jak by to měl lítat, jo. A to je teďka vidět, že jak on má na sobě všechny ty nosiče na ty střely, tak je strašně těžkej. A není za boha schopen tu maličkou agilní MiG-21 vymanévrovat, jo. Chudák Maverick, nemá to jednoduché. No. A už je za ním. A ten MiG-21 prostě má na sobě prd, jo. To tady brní za ním. A teďka kam to točí? Zajímavý letí. A jo, zajímavý, on si ho drží pod sebou. Jo, jasně, on ho drží v tom výseči toho radaru svýho. Oj, teďka po něm může plivnout střelu, ale nedělá to forsami. A teďka bude kanonovat, asi ne, nebude. Ne, úplně to, co to ajíčko teďka zkusilo. Neskusil. Ale předletěl, tyhle. Mimochodem spektátit PvP dogfight zápasy v DCSku je taky docela funny. Jedna střela po jedné MiG-21, to trefí, koukám. Ano. Ale toho, co má za sebou, s tím má docela... Když ho ještě neganil, tyjo, měl teďka už docela dost příliš. To je nějaký nízký tohleto asi AI skill toho pilota, protože zjevně vůbec není schopen... Že kdybych chtěl poslat střelu, tak měl x příležitosti, kdybych chtěl použít kanon, tak taky teďka... A už. No, tak to bylo teda hodně mimo. Maverick teďka má docela štěstí, že za ním letí takhle neschopný. Schopný MiG-21, protože ten vysloveně za ním dělá uuuu. Není schopen aspoň trošku držet. Přitom jako ten MiG-21 má tu schopnost, jako docela. Teď kdyby...
teď ty bydelka. No jako já nepřeju, mě Vevrikovi by ho sundal, jo, ale ten MiG-21 měl teďka tolik šancí. Já teďka udělal chybu. Tam Vevrik může oddělit od něj docela. On to napadne do země ještě, ne, tyjo. Wow, kam mu došlo, že je v problém. A dobrý, zvedl to. Nevím, že tady je další letadla, co by mu pomohla, jejka. Třeba kdyby zahodil tu centrálku aspoň, oj, tyjo, je teďka to, no, M9, teďka po něm, teď, bože, to dáš M9, máš helmu, to dáš, lokni to M9, máš je, máš tady dvě, ještě má další dvě na křídlech. Tf, protože ona nemůže loknout z nějakého důvodu, ty, ale on ztratí slak, tyka, oj, rovnej to, ne. No. Tak, hochu, jo, to už bylo hodně tak. A nevím, teďka není úplně asi ve stavu, aby zahazoval ještě centrálku, jo, ten. On to není tak těžký úkon, ale musíte soustředit na moc věcí. Použil se za ním. A už je před ním. OK, to se polo. Wow, že se srazí, ne, jo. Se ten MiG-21 fakt vyvádí, je fascinující. Teďka neměl na to úplně dupnout, se předletí on, tak to je... No jako, vidíš, no. On tuto rychlost taky bude potřebovat. No nic, tenhle ten souboj vypadá, že ještě nadlouho a já už fakt potřebuji končit tenhle stream, protože zítra stávám před 6 do práce. Takže, milí diváci, bylo to funny z DCS, jak už jsem říkal, budu tvořit něco dalšího, potažmo se budu učit dál Apache lítat, abych pro změnu ukázal něco s helikoptérama. A potom následně až ta F-15, uj, to by bylo, Ečko bude ještě po pár pečích, tak se ji asi začnu učit. A něco i s tím stvořím, nevím jak tam, vlastně tam ještě nejde ani hrát v multiplayeru, že? Zatím je to, myslím, že to můžete hrát jenom s tím AIčkem. No. Ve dvou to potom bude zajímavý, bych typoval, jestli to teda bude nějak funkčně udělaný, aspoň na úrovni F-14. Plus samozřejmě na kanále můžete čekat další tvorbu, teďka 29. v sobotu je Arma 3 Party Game, takže to budu chystat. A plus nějaký ty další herní tituly, starší herní tituly, na který by jsem se právě rád podíval. A jsem ukázal, že i nějaké ty starší počítačové hry se dají zahrát a hrát, když třeba čekáte na nějaké ty nové vysněné tituly. Takže tak, dobrý. Ale pro dnešek už to tady teda zavazím, zavírám jsem chtěl říct. No, takže, myslím si, že v chatu, co bylo na mě, jsem reagoval na všechno, takže teďka už skutečně zbývá pouze a jen poděkovat všem mým předplatitelům ještě za podporu a těmi tedy na Twitchi jsou Wafle.cs, James Xander, Tvůj Michal Obecný, VSD26, Adriano227, Pata SVK, František Droš a Iceblade.cz. Dále bych rád poděkoval mým úžasným předplatitelům na YouTube, kterými jsou nadšenci Martin, Hankovský, Kalabovci a Kovadlinka. Dále geekové Jiří Schneiberg, Koben, Easyman, Shimi378, Wafle.cs, Martin Bílý, Jakub Chovančák, Kouse Jarima CZEN, Petr Tomeček, Patrovo Patálie, Aleš Lang, Marek Ovčačík, Galahad, Cupity 1, Tomáš Turnovský, Tomáš Najman, Vláďa, Kyblík CZ, Tutatis, Big Boost God, Uncle Paul, Ondřej Duchoslav, František Drož, Tomáš Hercik, Roman Krajčovič, Ondřej S, Just Pepas, Vondy, Dan Procházka, Danis Lid, Xem, David Homolka, Pavel Gec, Test, Juraj Mitický, Tomáš Sok, Tomáš Maxa, Štěpán CZ, Dafík Dafovský, Lukáš Voříšek, Naďa Švarcová a podporovatelé Václav Zajkr a Ajat se vrátil, koukám. Čau. No a samozřejmě bych rád ještě poděkoval i mým patronům na Patreonu a těmi jsou Michal Stárek, František Drož a Filip Ondra. Tak, a teď je to skutečně všechno, takže milí diváci, někdy příště zde na CGS zase. Čau.